Rychle espresso, potom masčenica na hajzloch. Jo, jako jestli to znamená, že, že se kunde přesune do středu, tak je to pozitivní prostřed obrany. Mm. No právě, to já jsem nečekal, jako takhle bezo. No tak ale zase je to aspoň takto, že ty vole další rok robíme Superligu, víš? No jasně, no. Ty pak vyhrával Ligu mistrů jenom tým spremi... To by, by pak možná i ty vyhrál Ligu mistrů, ty vole. <laughs> 100 pro jako náhrada třeba za škriňára, tak úplně v pohodě, že jo? Mm. Ako je to pokles kvalitativný, ale... A tak to je jasný, že to je pokles, ale jakoby... Za tu cenu. A bude prostě, víš, že může si říct, že vyhrál Bundesligu. <laughs> jo, no, to asi ano. Hmm. Ale že víš, že i UEFA možná udělá něco jiného, protože, kamo, to, co má být Liga mistrů snad od příští sezóny už, ta tabulka nějaká, to je bude hrozná sračka, ty vole. Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu, je tady další díl rozkecána a klasická zdraví úderná dvojka Velko a Práža, ahoj. Ahoj. A Velko, já ještě teda musím zmínit, že minulé, minulý podcast Ceny, fotbal netradičně, velká věc, za mě nejlepší podcast, který jsme za dlouhou dobu nahrávali, nebo takhle, minimálně ta hero část teda. To musím říct, že já jsem si to pouštěl potom zpětně. A tyhle některé věci jsou tam fakt vtipné, že mi to pobavilo jakoby zpětně. Takže doporučím všem, kdo to neslyšeli, aby na to takzvaně hodili očko. Takže, takže tak, to bylo, to bylo k tomu podcastu. A velko, co my všechno budeme na Hero probírat? Na Hero se podíváme na prvé randero jakýna. Cože? Jo, je to, je to velmi vtipné, já jsem to musel vytěhnout a na hýro stále srandujem o těch čajkách, je to fakt vtipné, takže prvá téma bude prvé randerová kína. Dále se podívám na nějaké špekulácie, hovorí se o Pavardovi do Barcelony, uh, Joan Laporta přišel s myšlienkou, respektive s rozhovorom, v ktorom tvrdí, že Superliga bude pokračovat od roku 2025 a že je velká šance, že v prvé etape bude bez týmov Premier League. Uh, Ďalej máme ten Haga, který hovorí o zlých nákupoch Manchester United uh, v dobách pred ním. Takže urobíme si aj nějaký top alebo flop od nějakého roka. Mm -hmm. No, a potom máme Ounahyho objav majstrovstie sveta, který sa podľa Fabricia Romana má stěhovat do Neapola. Takže to jsou témy okay. na Ok, Tak jo. No a zároveň, jak jsme říkali, tak uh, teďka. Um, tam, tam, byla ta část s tím podcastem, která, kde vlastně jsme dávali ty ceny, takový ty jako víc vtipný, protože nám lidi říkali, že jsme v podcastech až moc srandovní a až moc si z toho děláme prdel. Takže jsme teďka vážnější v té první části a v té druhé si z toho děláme víc prdel, v té části právě, která je na Hero, kde si na to vlastně můžou podělat lidi, který, který jakoby chtějí. No a, a zároveň tam můžete poslouchat podcasty v formě, máte tam Teďka vlastně možnost psát otázky, protože my budeme dělat nefotbalový podcast. Já teďka ještě nevím, jest, jestli ho budeme vůbec dávat veřejně nebo jestli to budeme dělat na hýrou, Vlastně my jsme se o to s velkým... Jenom na hýrou, jo? Jo. Yep. OK, takže budeme dělat jakože čistě na hýrou uh, vlastně takový podcast, kde, jako mimo fotbalový, kde se nás můžete zeptat na cokoliv. Lidi, co jsou na hýrou, tak píšou otázky. A budeme tam. No budeme prostě dělat podcast. Uh, Dřív, dřív, jsme to dělali jako vánoční speciál, že, že nám prostě lidi dali otázky a my jsme je dávali jako mimo fotbalové odpovědi. A teďka, teďka, to budeme dělat čistě jako na hero, ať to, ať to, nepleteme, ať to nepleteme sem. Takže to bude, to bude taky tam. No a to je asi jakoby tak nějak všechno. Takže tak. No a Budeme rádi, když se tam připojíte, když se tam přidáte. Nás tam teďka snad 260, mi velko říkal před chvilkou. Mm. This is record. Takže takzvaně útočíme na 300. A Vilko, víš kam potom můžeme? Yeah. Ne. Uh, do těch, do Thermopil. Mm. Nás bude 300, <laughs> ale zatím pořád čekáme. Takže zatím tam nesmíme, <laughs> ale za chvilku už tam budeme určitě moc. Takže budeme rádi, když se připojíte. Herohero.co lomeno fotbal netradičně a... Pane Samuele Vilkovský, řekněte nám, co budeme rozebírat v té uh, veřejné části tady na YouTube. Na YouTube se pozrieme na výbuch internetu uh, zo včerejšího dne, vlastně z neděle, uh, kdy vybuchol internet, fanočkovi na ty oslavovali, že Maguire odchází do Aston Villa. se na podpis útočníka, který teda bude Weghorst. Uh, pozrieme sa na Chelsea, máme tu kritiku na Pottera, nejaké vyjadrenie Guardiolu a práve teraz v týchto momentoch, kedy nahrávame podcast, tak vlastne sa děje, dá sa povedať, prebiehajúci čas, takzvaný present continuous, uh, Joao Felix uh, do Chelsea, hostovačka, takže budeme už aj reagovať na to. Máme tu nejaký Liverpool, mezi tým, ako nahráváme, aj Gerrit Bale ukončil kariéru, takže dejú sa veci, je to v pohybe. Real Madrid kritika na obranu, konkrétne najviac na ľavého beka, kterým je Ferland Mendy a ďalej tu máme ešte neistého Milana Škriňara a veľmi úprimného Antonia Conteho. Čiže to sú nejaké témy, ktoré určite preberieme dneska. No a môžeme asi rovno začať. No. nedělné zprávy správy tvrdili, uh, že Aston Villa začala s Manchester United rozhovory o prípadnom prestupe Harryho Maguirea, ktorý nie je prvou voľbou manažéra Erika Tenhaga. Uh, v hre mohlo byť aj hostování s opciou na trvalý prestup, ale všetko vlastne záviselo, alebo závisí stále od samotného hráča United. Uh, my už vlastne trošičku tak vieme, že internet s tým vybuchol a následne to Fabricio Romano uh, akože dosť uh, zotrel zo stola, ne, zachytil si tu volnu, který se to fakt jakože vyzeralo, jo. že se to děje? Jo, já ja jsem dokonce viděl fotku uh, McWire'a v nějaký hospodě s agentem poblíž uh, tréninkového centra Stoneville. Jo, to jsem zachytil a já. Aka Ale... byla tvá reakcia? Skvělý, yes. Bomba, Vážně? Krása, nádhera. Ano, prosím, staň se. Staň se skutečností můj sne. Mm. Ne, já jakože já vím, že McVar hrál dobře na mistrovství světa. Já věřím tomu, že on dokáže hrát dobře, pokud bude hrát v týmu, který hraje v hlubokém bloku, ale ideálně nás, možno v trojčlenné obraně. Ideálně, ale pro nás je prostě nepoužitelný do United. A teďka zase ten zápas s kým to teďka nastoupil? Everton? nevím, jestli byl Everton. No hrál s Lindelofem v základu. Já nevím, co to byl za zápas, ale vím, že hrál on Lindelof a, a Shaw byl vlevo. Tak to nebyl Everton, to byl Wolverhampton? Je to možný, já nevím, tych zápasů je ne? prostě strašně vela. Je, ale Ještě Bormus jedno, to je jedno, to je jedno prostě. Jo, možná, Bormus, to byl, Bormus, Jo, byl to Bormus, jo? Jo. No, tak v tomhle zápase, kámo, zase byl úplně jalovej, jakože neudělal úplně, že obrovskou minelu. Ale prostě ty vidíš, jak je totálně nejistý, pomalej. Kámo, jakože udělal tam fakt tři jakože relativně velké chyby. Mm -hmm. a, a to prostě víš, když, když jsem kámo viděl, jak tam vystupoval proti tomu útočníkovi. A bylo úplně jasný, že ten útočník to jenom narazí, otočí se a poběží dál. A on ho nemá v životě šanci chytit, že on ne, než se otočí, tak ten útočník už bude doma večeřet. Mm -hmm. Tak tak prostě jsem si říkal, ach jo, kde je ten můj Lisandro, kde i ten show prostě, který jasně není stoper, jasně odehrál tam nějaký dva zápasy, nebo možná tři na tom stoperovi. Hmm. Ale cítím z ní prostě, minimálně z ní necítím, že, že u každého doteku to posere. Jo. Takže, takže jako já jsem, já jsem rád, nebo vlastně takhle, byl jsem rád, když se to začalo řešit, že odejde, já si to hrozně přeju, já chci hodně, abych odešel. Další věc je i ten plát, že jo, to je prostě taky další důležitá věc. A celkovo je pro kluby to taká doslova povím, to taká nálepka, alebo jako to povedať, víš, že prostě to Jo, ten jo, neboval, jo on, stále, on je takový je, vieš, symbol, taky... symbole jako toho neúspěchu, no. Mhm, mm doslova, no. Symbol vyhoděných 80 milionů. Uvidíme, Základ to teda absolútne nevyzerá na to, že by teda odišiel, aj keď tým vybuchol internet, ale Fabricio to zmietol zo stola. Já si myslím, že do konce sezóny to asi potiahne, že sa ho nezbavíme v januári a že bude súčasťou toho širšieho kádru. Jo. Na základ teda absolutně nemá. Hmm. Uh, Varan jednoznačne pred, Lisandro jednoznačne pred a aktuálne top výkony pred, predvádzajú Luke Show, ktorý ale za drtia ľavého beka a práve v tom zápase s Bormu hmm. som to Iba, iba potvrdil. Takže žiadny žádný, napřich, jakože neprichádza, Takže Maguire je asi no, na šírku kádru, myslím si, do těch FL po Fejů. Já jako nemám vloženě problém. Jako víš, že bych si řekl, ty vole, zůstává to v píči. To ne. No, ale on stejně nehraje. On stejně nehraje, takže mi to ve finále nevadí, když v tom týmu zůstane. Ale kdyby odešel, bylo by to dobrý už jenom z platových důvodů, že prostě by se uvolnilo místo na, na výplatní páce, protože dostává hodně velký plat. A další věc je, je to, co už si říkal ty, že on prostě je symbolem té neúspěšné éry a bylo by fajn tam mít někoho jiného. No. A hlavně podle mě ani on, co by reprezentační jednotka pod Geretom Southgateom, asi nechce robit náhradníka v Manchester United. Takže to je asi i další věc, která je dost důležitá. Ale hmm. ono, já ja jsem se trošku tak pou nad tím, že ty kokso, že čo fanoušek Aston Villa že dvojice Tyrone Wings a Harry Maguire, to by bylo hodně zkušené. Hmm. <laughs> Takže tak, ja, no. To se neudělalo. no. Ale nevadí, jakože já ja z toho nějakou tragédiu nerobím, Harry nehrává. a ono, ne, a ono, videl, a ono ne, se další nehr... věc, ono to furt může udít, že jo. Že to neznamená jakože je konec, že, že se to prostě nestane za žádnou cenu, ono to stát klidně může. Já ja, pořád tomu neverím. Tam ten stoper hmm. by chýbal. Ideme do nabitéj části sezóny. Já ja tomu neverím. Stále to je třetí stoper. Jo. Takže já nevěřím, že ho ten hák pustí Ale ono to bylo také, že celkom se člověk možná je trošku tak potěšil ale jako ostává Já jsem s tím v pohodě, ale myslím si, že v letě bude dávat zmysle i pro něho, aby klub opustil Určitě, zvlášť když on nebude dostávat příležitosti, jak on si možná říká hele, třeba to zlomím, začne hrát a tak mm. Ale za mě to jako nezlomí A, a pokud nebude hrát do konce zóny, tak určitě půjde no. Ale, ale vidíš, kámo ne, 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 mě nepřekáží, ale vidíš, jak málo stačí k tomu, aby on začal uvažovat o odchodu? No stačilo jenom, aby nehrál. No jasné. Ne. A víš, a to už dávno mohl být pryč, dávno už, ty vole. To je crazy stejně. Tak všetci ho dávali hrávat, no, tak čo. Právě, no. Až ten hák ho To je neuvěřitelný, jako. Hmm. Takže, taková malá radost pro fanoušku United uh, se teda zřejmě konadě nebude, aspoň také jsou posledné zprávy které hmm. máme k dispozícii do pondelka 9.1. No ale čo sa teda udialo? Přišel Jack Butland na hostování, yep. Martin Dubravka sa musel vrátiť do Newcastle, eee, ten hák povedal, že potrebujeme troch skúsených brankárov, máme mladých brankárov a darí sa jim dobre, ale máme pred sebou veľa zápasov a pri tréninku potrebujeme troch skúsených gólmanov aj v případě problémov. S Davidom som skutočne spokojný, je našou jednotkou a vyzerá veľmi dobre. Niečo sa vždy môže stať a musíte byť na to pripravení. Nemôžete mať iba jedného brankára. Minulú sezónu som mal situáciu v Ajaxe, kde boli zranení traja brankári. Nechce ke to, keď hráte o trofeje a musíte stávať na mladých, na, na mladom brankárovi. To povedal ten hák, čiže Dubravka bol povolaný, bol tam na lavičke za Newcastle. Uh, zrejme zatím nezachytáváme zprávy, že by mal někde odísť, čiže zřejmě ten variant, že fakt chcú kvalitnú dvojku. Je to dost možný, no, protože prostě oni teďka reálně bojují o mistrů. Bojují o Ligumistru, je to tak. Čiže... To už... Asi, no? no, asi chcú kvalitnou dvojku, tak to aspoň vyzerá. Takže United išli po Jackovi Butlandovi. Já ja si pamätám éru, kdy byl Jack Butland považovaný za jeden z největších anglických talentov všeobecně. Já ja si ho pamatuju, také, no a byla to taká možno aj... Ta, ale to byla ta éra, kedy fakt Anglicko nemalo Goldmana. teď Teraz Goldmanov má a chytá Pickford. Ale... <laughs> <laughs> ale si, že Jack Butland byl taký, že veľký objav. Dokonca si spomínám a to mi možno fanoušky a Liverpoolu tuto na Discorde dajú za pravdu, že ještě ešte predtým, ako prichádzal Alison, sa hovorilo právě o Butlandovi. Ale to sa mi hmm. len tak nejako marí, ale možno si, to, možno si to, fakt už milím, lebo tých špekulácií čítam denně hrozne veľa, ale tak hmm. sa mi to nejako marí, že vlastne Batlen bol na zozname ešte predtým, ako prišiel Alison. Takže niekdajší obrovský talent, aktuálne teda dvojka v Manchester United, je to hosťovanie bez nějaké opcie, kluk príde, zrejme odíde, uvidíme, ako, ako, a či budeme riešiť v lete toho Goalmana. Aktuálně se hovorí o kontrakte pre Davida Decheu, který má být výrazně nižší, což je určitě pozitivné. Mm -hmm. To Němci si zachytil? Nějakých očekávání? Um, možnou... Jakože, ne, nevím, nevím vlastně kolik. Zachytil jsem, jako, že by se měla ta smlouva prodlužovat, že by se měl snížit plat, a nezachytil jsem teda, že výrazně nižší. jsem zachytil, jenom že ten plat by se měl nějakým způsobem snížit, ale vlastně jsem neviděl zakázku. presnou sumu tak... ani já, ale má i z dole s platom. Mm -hmm. Jo, čo tak je to určite, jsem zachytil jako také, no. Čo je určitě fajn pro Manchester United, pro tu kabinu. A dává to smysl. Jo, určitě to dává smysl. Deche a mimochodom je v reblíčku nejvíc štártů za Manchester United na 10. městě. To je fakt no. obdivuhodné a to ještě rozhodně kariéru teda nekončí. Aj keď to když A situace s Brankárom, no. Já ja jsem byl taký, že... Uh, že v letě někdo přijde, teda jsem už taky, no, že možno i nikdo nepřijde. Protože základ to vyzerá tak, že s nimi ten hák je fakt velmi spokojný. A je ta práce s nohami, rozohrávka, stále něj na nějaký top úrovni, no. Takže uvidíme, no. Hmm, hmm. No, jako, jako není, ale já nevím, mně se Dechea líbí. Mně se Dechea fakt jo? líbí, brutálně se zlepšil ve vybíhání, ale brutálně. Myslím míčů za obranu, nemyslím centru. Mhm. ale brutálně se zlepšil on normálně, někdy startuje z vápna. Jo, v životě jo. u něj neviděl, v životě. Že, že on je schopný vyběhnout třeba na půlku půlky a, a, a odkopnout protiútok. Nebo mhm. to, jako já jsem z toho hotový. On v minulosti nebyl schopný, což já jsem nikdy nepochopil. Jak, jak to, že vlastně ty trenéři jako ho nenaučili to, aby prostě jako vybíhal. Ale on nebyl schopný vyběhnout... Prostě ani na, na míč, který jako v, fakt šel jako do vápna, že on stál prostě v malém vápně přikovaný, na čáře. Mm. Že to byl jako úplný masakr a teďka, jako já jsem s, s Davidem fakt spokojený. Práce nohama samozřejmě, že by mohla být lepší, ale já jsem momentálně s Davem fakt jako spokojený. No. Mm. A a zároveň on chce zůstat. Chce, chce zůstat. zůstat. Podle mm. me, za každou cenu chce zůstat. No, on, tak on podle mě to uvědomuje, že... že byla možnosti, asi ani nemá, víš. Hmm, to je taky pravda, no. A zároveň v United je dlouho už jakože, kam na nadechuju, jednou budeme vzpomínat jako na jednoho z nejlepších golmanů v historii United. Za mě prostě tam byla hodně dlouhá doba, kdy byl fakt špatný, takže za mě, já, já nevím, to by prostě musel mít ještě další třeba dvě, tři fakt hodně top sezóny, abych ho řadil před toho Van Sara. Sára, protože ten měl sice těch sezon míň, ale ve všech byl top. U toho dechy tam má, máš tam nějaký top sezóny, ale máš tam i sezony, kdy byl úplný jako hrozně tragický. Tak máš tam i také sezony, kdy patil k nejlepším hráčům Premier League. No jasně, ale máš tam i sezónu, kdy byl nejhorší golman podle mě v Premier League. Jo, to asi také jeden a půl roka byly fakt zlé z jeho strany hmm. možno. Dva, dva podle mě. Možno no, dva, to... no, možno dva, ale zase to to fakt velia výborných. Veľa ne, výborných. to určitě, to určitě, no. Ale čo podle mě chýba dost dechový v statuse toho, aby tromfol, ty si podal ale možná i Šmajchela, jsou trofeje no to, je no to je nemá. tam je jeden titul Premier League hmm. kde si to ještě tedy dělil s Lindegardem. Uh, to Károm, je úlet teda... no ty vole no? na něj jsem úplně zapomněl ty vole. vážně? já jsem tam na tu éru 2012-2013 nebo jako já takhle, když jsem... řekneš jeho jméno, tak hned vím ale jakože bych si na něj nespomněl, kde to. Aha, to já i celkom jo, lebo 2012-2013 sezona to nebyla sezona ještě Decheu, tam to nebyl hmm. jeho titul on tam už potom začal být jednotku ale hmm. fakt byly zápasy, kdy já jsem si želal fakt dobrány Lindegarda protože hmm. já ja si pamatám išla vysoká lopta a jo. Dechea to čapal, tľapal, boxoval, na něho nebyl v jeho tam Andy Carroll válcoval, úplně každý jo. útočník ho válcoval takže byly zápasy, kdy jsem fakt Dechea v bráně nedával a to už bylo 10 rokov tu zadu, kdy byl podstatně mladší podstatně chudší neskúsený, nekvalitný stále talentovaný ale už vtedy mu nešly ty výbehy, <laughs> ale odteraz to, to tak... trošku zosilně, ale je taky trochu dominantnější, no ale fakt ten úvod do Premier League však to byla jedna velká tragédia tam strašně um... veľa gólov bylo na úkor Davida, ale odtedy se daleko posunul. Yeah. No a posledná zpráva, co týká Manchester United, uh, Vod Weghorst do Manchesteru United, uh, ten hák povedal vlastně celkovo ne, to je, sorry, to je jedna debatka. Čiže vlastně Vekhorstu do United, to je správa, kterou priniesol Fabricio Romano. Aktuálně teda má i, už iba o to, ako sa United dohodne s Bešiktašom. Respektive Bešiktaš tomu musí vydat nějaké stanovisko, protože on je tam na hostování z Barley. Údajně Fabricio Romano píše, že hráč tam chce jít do toho United, údajně ho chce aj Erik ten Hag že to by neměl být problém, problém by neměl být ani na straně Barnley, která jednoducho hra výborně v Championship, Vegor součástí týmu je, a či je v United nebo v Bešiktaši, to asi může být pro Barnley jedno. Otázný je teda ten Bešiktaš, jako se rozhodne. Už Lebo... už bylo vyjádření prezidenta Bešiktaše? Že? Uh, on se vyjadřoval tak, že pokud United chtějí Veghorsta, mm -hmm. tak musí začít jednat primárně s Bárny. Mm -hmm. Pokud uh, Barnley bude chtít Weghorsta pustit do United, takže potom Barnley musí začít jednat uh, s Bešiktašem, ale že v žádném případě Bešiktaš uh, nechce ukončit to hostování jen tak, ale že určitě za to budou chtít finanční kompenzaci. Za ukončení to, dává to hostování. Smysl. Což mm. dává smysl. Ale tím, jak prostě v nějakém překladu to znamená, že jsme ochotní opustit ale chceme za to zaplatit. Mm -hmm. Otázka, by kolik to bude. To bude problém. No? Otázka zase, kolik to bude, aby si neřekli, prostě 8 milionů euro, že jo? No, to tak to asi ne, podle mě. Hmm. A co se týče samotného Weghorsta, hele, to typově úplně jiný útočník, než který máme, takže já se tomu vlastně vůbec nebráním, já jsem tomu dost otevřený. Já taky. Já už jsem jakože, uh, vlastně už jak jsme, jako v... náhle teda nevyšel ten chakpo, respektive se povedalo, že se po něm nejde, alebo jaké hmm. tam boli důvody, že se nebude vyplátit za něho ta čiastka, alebo hocičo. Hmm. tak vlastně vlastne odtedy som zmierený, že príde útočník takéto niečo. Už tu bola uh -huh. špekulácia s Moratom, už tu bola špekulácia s João Felixom, který teda je do Chelsea. Uh, Byly tu rôzne špekulácie a všetky tie špekulácie, vlastně nehovorím, že všetky boli pravdivé, ale každý variant nehovoril o v mene, ale hovoril o nejakom doslova nejakom, že útočníkovi na rozšírenie kádru nebo alebo nejakom bejčkovom útočníkovi <laughs> prostě nejakým záložným plánom na pol sezóny. Hej. Jako to, jo, ale za mě by byl útoční číslo jedna, pokud by přišel do United. No, aktuálně ano. Určitě. Ale si tak jako z dlouhodobého dolobe, hlediska asi mm. ne. Ne, dl dlouhodobě ne. Tak ale to do konce sezóny jsem přesvědčen, že by byl číslo jedna v útoku. Nebo to by musel hrát fakt tragicky, aby ho Martial posadil, protože to je úplně mm. mimo. Mm -hmm. Uvidíme, co Weghorst. Luke Show se už těší, jako to bude centrovat, Weghorst to bude hlavičkovat. Snad. Mm. Rovnako Eriksen zo Standardiek. já mm. jsem ja Weghorstovi otevřený. Prostě vlastně kladivo do 16, hlavičky centre. Mm. Zároveň to není hráč, který by teda bol nějakého světového rangu, ale mm. ak by to Vekhorstovi jako tak išlo tuto polsezónu a dal tam pár gólů, neby by Weghorst nevagl že útočník číslo 2. Vůbec, já taky ne, já si ho taky dovedu představit. Jako, Ta jiná varianta, i když prostě nejde ti ten zápas, víš, nedaří mm. se ti, tak tam dáš jeho a on v té se udělá bordel. Mně mm. mě se, mě mě to... se jako líbí je on. Ale samozřejmě je to variant s tím, že vlastně ta první volba bude jakože top, pořádně kvalitná. No A jasně, to, to je jednoznačně, to je jednoznačně. No. Ale já i zároveň jako Weghorst má fakt jako dobrý meno, On sice uh, šel do Bárnej. Tam dal dva góly, tíba. No ale to, jako jo, ale prostě je to bárne, že jo. Ale on v Německu fakt jako byl dobrý, on jako dával góly v Německu. Jo, A já si myslím, že v momentě, kdy mu ten tým bude připravovat ty šance, tak jako nemusí být vůbec špatný. Jo, to určitě, ne. To určitě ne. já já, já jsem třeba Vegorst konkrétně na Vegorsta, pokud teda přijde, protože to není vůbec jako potvrzený, ani to není v nějakých pokročilých fázích. No tak je, já ale... bych se na něj těšil. To je v pokročilých fáze podle mě. Já si myslím, v... že je to velká šance, že tento podcast nahráme v pondělok večer, vychází teda na YouTube v středu, že mm -hmm. je pro mě velká šance, že už je to i we Go od Fabricia Romana. Jo, to se úplně v klidu může stát za ty, ty dva dny, si to si je úplně že... v pohodě, ale, ale jde spíš o to, že zatím to teďka v těch pokročilých fázích jako není, že jo, On, nebo takhle. Oni se musí rozhodnout, jestli zaplatí to, co chce Bešiktaš a musí se zjistit hlavně, co chce Bešiktaš, že jo. Jo, ale já si Takže myslím, otázka? že je to fakt také, že podle mě fakt už v té doby, kdy to lidé počúvají na YouTube, že už je to aj... Je to možná hmm. i potvrděné, je to už to je asi, go, to takže... asi jo, ale že, že pro lidi, co budou poslouchat na, na Hero, ty to chodí jako o den dřív, všechno. Alebo, alebo vlastně na Discordě teraz, tak... A nebo teďka na Discordu úplně živě, protože teďka, já nevím, kolik nás tady je, třeba 20, 30, tak... Tak... To to, to jakoby slyší živě a tam ještě to není v pokročilé fázi. to je pravda. Každopádně Vegor v této sezóně 16 zápasů, Uh, alebo 21, alebo 16 zápasov v tureckej lige, 8 gólov, 4 asistencie, 30 ročný borec. 197 cm. Ty kokso, tak to budou centre. Eriksen sa už teší, no se. Jako tam bude do štandardek dávať, ty vole na Weghorsta. Ve stylu. Ve stylu, hodně. Dlouhé míče, šondajš. Takže, Nebudem kritizovat tento príchod, nebudem z něho úplně že nadšený, to asi nie, však za svého nie je úplně, že ne, však zase Weghorst úplne, úplně obrovské meno, to vůbec. ale zase výborný hráč asi na lavičku, na rozširění kádru mm. a v této situaci fakt toho útočníka potrebujeme. Prostě Borec dával 17 gólov v Bundeslige, 16 gólov v Bundeslige, 20 gólov v Bundeslige, má tu i nějakých 9 asistencí v tom ročníku, keď dal 20 gólov, to jsou dobré čísla. To takže... jsou brutální čísla, jako. on patřil mm. jako k nejlepším střelcům dlouhodobě v Bundeslize. Jo, takže asi v Chile, jdeme na to. Jo. Já jsem i tehdy jako nechápal, my jsme to řešili, jsem vůbec nerozuměl tomu, proč je kurva do Várny, ty vole. Mm. Měsíkal, to velmi počkal, tak, no. tak víš, že, může, že mohl jít, já nevím, třeba prostě minimálně Tottenham, nebo víš, že, nebo minimálně i třeba ta Aston Villa, jako když půjdeme ještě jak leníš. Ale ví, zase že... do Várny seděl typologicky, víš. To, no, jeho, typo, typologicky, no jo, to typologicky, jo. Jo, to typologické jo, no. To jo, že tam prostě velký kluci nakopáváme na ně, no. mm. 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 Takže Hejmaný. tak, ale já vím, že tady to banli nevyšlo, zostupili, potom ještě toho Šona Dajša odvolali, takže tam se udiali zmeny, no. A teraz nemá zlu sezónu vlastně v tej turecké lige, takže asi v pohodě. V pohodě mm. možnost. A je Holandian, my si po tých Holandianoch celkom ideme. ne je plešatý, nevadí, ale veríme, že ten hák z něho vyťaží teda Maximum. Fakt, jako mi nějak škoro... nejde moc po Holanděnech, ne? Spíš mi kupujeme hráče z Holandska, ale Holanděny ani ne. No a tak celkově to prepoj. Máme tam no, Malásiu, zaujímali jsme no. se o Chakpa, Frankieho. No, no, ale... Našli bychom nějakých. No. no jo, ale přišel jenom Malásia, je nejmenší fotbalista na světě. <laughs> ale spájají se s námi ty Holanděni a rozhodně. Mm, to je ono. Se s spáj náma se spájel i ten Snyder. Jo, hodně dlouho, to je legenda, ale to asi některý nepochopí, ano. Nevadí, jak se říká, nemůže to být všechno dokonalý. Jo, uh, pojď teda na tu Chelsea a výjadrně Graham a Pottera po zápase Manchesteru City, FA Cup teda. Jo, Graham Potter po zápase se City, prohráli jsme proti velmi silnému týmu, momentálně na tom nejsme zrovna nejlépe. Výzvou je nelitovat sami sebe. Byli jsme bohužel druzí v boji s velmi dobrým týmem. I když to bylo velmi opatrných prvních 20 minut, nemohli jsme po stranách útočit. Manchester, Manchester City se dařilo bránit veškeré naše útoky, proto jsme se trápili. V první půli jsme se hodně trápili, v druhé půli jsme se snažili reagovat a bylo to i několik pozitivních náznaků od našich mladých hráčů. Jsme ale zklamáni, že v soutěži končíme. Můžeme se vymlouvat a hledat důvody, anebo říct, že to zkrátka nebylo dostatečně dobré. Obě odpovědi jsou v tomto případě správné. Okay. Hmm. Uh, mám rovno to Guardiolu? Je to po anglicky? Tak uh, to to je uh, Vlastně to je pozápasový rozhovor Guardioly. Uh, řekl bych Beli mu, aby dal Grahamovi Potrovi více času. Čárka, dejte mu více času. Všichni manažeři potřebují time a on je ten pravý. Vím, že ve velkých klubech jsou potřeba výsledky a jsou velmi důležitý, ale je potřeba, aby dostali čas. Práce, kterou odvedl v Brightonu, byla fantastická, ale všichni manažeři na světě potřebují čas. V Barceloně jsem nepotřeboval čas, protože jsem měl Messiho. A fanoušci, ve většině zápasu zpívali... Uh... Můžeš zaspívat, zkusí, já nevím tu melodii u toho. Tak jo. We've got super Thomas to he knows exactly what we need. Tiago. Tiago, jo. Tiago at the back, Timo in the tuck. Chelsea gonna win the Champions League without Bertrand. To jsem napřidal toho Bertrána. <laughs> Takže Hmm, máme začít tím Potterem. Uh, fakt kritika na něho raste. Budeme to rozobrat v tom podcastě o Chelsea s Lubom. Ale ta kritika je fakt brutálna. To už. Sice nevím, čo čekali uh, fanoušikovia Chelsea vlastně po tom prvním zápase, kdy se prohála zo City. Uh, Mně to prišlo také, že... ako keby tajně doufali, že v tom druhém zápase v tom FKP budou ještě lepší. A oni si... A... Jo, no jako jo, no. Ale tak, Měj, že... To... Jakože... Ten první zápas ale nebyla taková jako demolice, víš, jakože to no, bylo nebola, relativně vie. vyrovnaný. Jo, a tom druhý totál totálně prejeli. No jasně. A, takže tam je to velmi, velmi zlé. Jinak poslední se zápasou Prepotera jedna výhra. Píš, to zní šíleně, ty vole. To je fakt, jakože velmi, velmi, velmi zlé. <laughs> hmm. Ale fakt, že extrém. Uh, do toho, no. predvegená hra, těžnič moc zranenia. Hmm. Je, to, je, to, fakt velmi náročné. Ja, ja, budeme se tomu rozprávať v tom podcastu o Chelsea asi nejako detálnejšie, ale ja Potterovi fakt nezávidím. Nezávidím ani fanúšikom Chelsea tuto situáciu. Je to hmm. fakt... Tý, to, čo si prešli fan, alebo tým, čím si prechádzajú fanúšikové Chelsea, si asi fanoušik United už prešiel. Aspoň tomu chcem veriť. Hmm. Že jednoducho už narazili na to dno a že už jsme trošku od toho dna sa odrazili ale Chelsea je v té fáze, že oni len stále padají. Hmm. Že prostě oni na to dno ještě nenarazili. A kdo ví, kdy na něho narazí. Takže, ako já ja jsem stále Potter in a souhlasím s Pepom Guardiolom, že dajte mu čas. Ale na druhé straně vím, jako funguje fotbal, vím, ako funguje, futbol, vím, ako funguje ten, tento svět. A jednoducho ten tým, sice má veľa zranění, chybají klíčoví hráči, hráči jsou bez formy, Potter nemal prípravu. Jednoducho, Chelsea nemůže být desiata. No, i když neměl přípravu, i když jsou zranění hráči, i, i kdyby cokoliv, tak prostě nemůže být desátý. To je průser. Hmm. Já víš, že kdyby byli šestý prostě, tak ne, že to nikdo neřeší, ale je to takový, že no, nedaří se, ale máme novýho trenéra, koncepce, hrajou mladí hráči a tak dále. Hmm. Ale tohle je fakt velký průser. Jakože velký, velký. To a, a předvedená hra a vlastně úplná nejistota, že se vlastně neví, co se hraje, co se má dělat, a tak dále. Je to je to fakt hodně špatný a já, já jsem posledních čtyři, minimálně poslední čtyři zápasy Chelsea jsem viděl, a z posledních osmi jsem jich viděl asi sedm. A na to se fakt nedá dívat. Vůbec je to takže... Ale ty hráči, už jako ho predvádzají tak jako někde se na mě... Ale víš co, kámo, nejlepší kám v Chelsea je Tiago Silva. No a Zakaria. No. to je jako tři Zachari... zápasy možno. No ale, ale, ale fakt, jako ty tři zápasy, co hrál, tak jako ty pičo. Jo. Jakože Zakaria momentálně vypadá jak Prime Kante. Jú, který vlastný. ještě umí přihrávat. Vlastný. Takže, no, takže... Je to, je to, jako nezávidění hodný, ale podle mě víc, co Chelsea mega ubírá to, že hráči už několikrát ostřeli manažera. A mně to přijde, jak kdyby si prostě s tím potrem nesedli nebo mu nevěřili nebo něco. A mně to přijde hrozně podobná situace, jako když, když se vyhazovali jako ty předchozí manažeři, že mně přijde, že ho prostě odjebávají hráči že prostě, že tam není nic, tam není snaha, dostupování hráčů, takový, víš, že si nemusí podařit přihrávka, nemusí si ti podařit dribbling, střela, cokoliv, můžeš udělat chybu, ale oni jsou prostě líní, oni nedostupují hráče v soubojích a tak dále a to, no, to podle mě Chelsea nepůsobí no, jako mužstvo. No, to vůbec, no. Hmm. To je to smutné, no, veď fakt Chelsea je 3 body pred Crystal Palace. To je šílený, no. Hmm. To, je, to je veľmi, veľmi, veľmi zlé. Zároveň je bod za Brentfordom, 2 body za Brightonom, 3 body za Fulhamom, hej. To sú týmy, ktoré jsou hmm. sú pred Chelsea. A jako, ako eko... rávi, že... Keby byly 7, 6, tak asi je to také, že rieši se sa to. Samozřejmě hmm. oni jsou stále od Liverpoolu iba 3 body. Hej, že oni nejsou daleko od toho 6. místa, ale tak vizuálně to robí dost, že prostě jsou ja. 10. No. no jasně, no. A že... hlavně Liverpool byl ještě před chvílí, třeba já nevím, vlastně časbodu snad čas za nima, že jo? No, no a právě. A to Liverpool nemá nějakou extra formu, jako. No. Takže, no. A co hovoríš tom... na ty fanoušikov, že vlastně tam zpívají jednak tento chorál, potom tam byl ještě nějaký další chorál s uh, Tomasem Tuchelom, že mě přijdeš trošku přes? Jako vím, že tento chorál vlastně tam hovorí se o Tiagovi Silvovi a o týmovi že tenžení v. v Chelsea něj, ale mě to plíže také trošku, jakože. Chápeš? Dokonce tam něco zpívali o Abramovičovi, nevím, je to plíže. Jako také... jo, no ale prostě, já nevím, jako nikdo nechtěl, aby Tuchela vyhodili, víš co? S fanouškou. No museli. ale vyhodili ho. Já vím a je to takový, že prostě ho tam mají rádi. A na Tuchela. Tuchel podle mě tím, že ho Chelsea vyhodila, tak nejvíc to vyhrál Tuchel. Fakt to vyhrál nejvíc Tuchel, protože. Jednak zaplaceno dostane tak jako tak. Ale v Chelsea už na ní vždycky budou vzpomínat na, jako na výborného trenéra. Protože mm. on, kdyby tam zůstal o půl roku díl a vyhodili ho kvůli výsledkům, tak. A fakt by byla krize. Jako velká, tak Ale tak... Vieš, herná krize už bola vlastně potuchy, no. jo, jo, byla vlastně potuchena. Jo, byla. O tom tak trošku nehovorilo, ale. Já vím, prostě jako. Chelsea dala půl roka už fakt zle. Já to já vím a já s tím jako souhlasím, ale víš, furt to bylo, furt to prostě byla tam pachuť toho, že hráče mu přivedli pozdě a když mu je přivedli, tak ho vlastně hned vyhodili a on neměl šanci s tím vlastně nic udělat a zvrátit to. Mm -hmm. Takže... je tam taky trošku ten obraný mechanismus u tu Tuchela, no. Je, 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 jako hodně a já si myslím, že Tuchel bude jako navždy braný velmi, velmi, a Určitě, velmi ano. vysoko pozitivně mezi fanouškama a Chelsea. Takže, jako, co si o tom myslím, jako, určitě to nepo, nepomůže potrovi, nepomůže to ani hráčům, vlastně no to asi. nepomůže jako nikomu, ale na druhou stranu je to prostě vyjádření takového toho nesouhlasu, no, jako, můžeš zase to těm fanouškům vyčítat a podle mě asi ne. Tak nevím, ale asi by si se mal snažit podporovat tu současnou situaci, neutápat ne. se někdy v minulosti. No to jako určitě, ale my na to prostě koukáme taky hrozně bez emocí, že jo. Protože víš, že by to bylo v United, tak je to taky něco jiného. Víš, že představ si, že prostě, já nevím, my jsme žádného takového úspěšného manažera, jako byl Tuchel, jako neměli, jako samozřejmě Ferguson, ale myslím to tak, ten tam byl dlouho, ten neporovnatelný, že jo. Ale jako představa, že s náma někdo je, o, jsme, jsme v top 3 po dobu, co on tam je, plus vyhraje s náma ligu mistrů a pak ho vyhodí prostě dva dny po tom, co, co skončil jako přestupák, kde mu přivedli hráče a vyslovně říkali, že jsou hráči pro něj. Tak ty vole, jakoby... Já bych, já bych taky asi jako byl nasranej, že jo. A zvlášť po těch výsledcích, které jsou teďka a předvedených hře. Jako nasranej by si bol, ale stále, věš, je to tvoj klub, kterému fandíš, věš. Hmm. Neviem, no, jako ja, no, zápas vyhrávali tým tom zápase a spievali tyto chorály, tak si povím OK, ale ty vole prehrávaš a spievaš toto, no nepridá to pre nikomu, no. No určite to nikomu nepridá, no. Ale zas treba fakt povedať aj to, to B a to jsou tí hráči, ktorí aktuálně hrajú, samozřejmě vyberá ich Potter, ale uh, to je úplne tak působí, ako si ty povedal, že se snaží odstranit ako keby toho potera, vieš. Aha. Doslova, že to nie je mužstvo. <laughs> to nie je mústvo aktuálne, ktoré by vyzeralo nejako kompaktně, či už na ihrisku, alebo v kabíne. Je to tak? souhlasím, no. No a máme tu aj nejakú reakciu na to, tak Todd Bailey sa zdal funkcie prozatímneho športovného riaditeľa Chelsea a preváznou čas z odpovědnosti za prestupy predal novým rekrutom Christopherovi Vivelimu a Paulovi Winstanlimu. Čiže on vlastne doteraz robil toho športového raditera, ale on to nechcel robiť, čiže buď prichádza nějaké meno, a toto je iba dočasné riešenie, alebo sa chcel trošku možno to dbeli v údzovkách vzdať z za tie nákupy, za to jednanie a podobne. Čiže jednak toto a jednak teda podľa Fabricia Romana sa kluby dohodli na Joavi Felixovi, ktorý má prísť na hostovanie a údajne má ísť vlastne ako matových reakcie na tie posledné zápasy, kedy Fakta ofenzíva Chelsea nepředviedla nic doslova. Co hovoríš na příchod Joao Felixa, a kde si myslíš, že možno možnost do toho systému, kde by mohl nastupovat, mm. kde by mohl hrávat? Já mu prostě nevěřím v té Chelsea. Ne, jakože za mě bude hrávat někde v ofenzivě jako otázka. On tam prakticky jako může hrát všude, za mě může hrát jenom jeden jediný post a to je číslo 10, to je znamená stažený útočník Podhrod. Na tomhle postu fakt Felix jako je dobrý, jenomže na tomhle postu má Chelsea obrovský a největší přetlak. Že víc, Ale že za závisí se prostě... tam má hráčo bez formy, čiže to Mason Mount, Conor Gallagher, Ziyech, Havers a teď. No, Joao Felix měli, s tím, může být fakt osím. takým hráčem, že přijde a fakt, když se podíváme na kreativitu Chelsea, tak to je jedna velká tragédia, respektive tam slovo kreativita ani neexistuje. A keď si to uh -huh. tak premení, že Joao Felix vie být relativně kreativní, bude v mustve, které se aspoň podle toho, jaký aký, aký vlastně manažer trenuje tento klub. Hmm. se snaží hrát futbal, jak je to aktuálně, teda futbal nemůžeme nazvať, ale snaží se o to aspoň. Hmm. alebo to očakáváme, tak možno, že Felix prevezme tu kreatívnu část část hry. Jo, chápu, jako takhle. Z, z, podle mě hrozně záleží, kde bude hrát. Jestli bude hrát na křídle nebo v útoku, tak bude úplně jálovej. Ale pokud tak by se to mělo ten... nějak no. no, jasně, ale pokud by mu fakt dali tu pozici pod uprostřed hřiště, s tím, že by nad ním byl ještě jeden útočník, tak klidně jako Felix fakt může jako být dobrý, protože on je kreativní, on je jako, výbo... jako velmi dobrý na míči, má dobrý vidění hry, zároveň pokud se bavíme o, o jako ofenzivních záležnicích, tak je dobrý i ve finální fázi, co se týče zakončení a tak dále. Takže za mě jako Felix je hodně zajímavý hráč. Ale prostě na pozici číslo 10. Ale on je braný jako ofenzivní univerzál, ale on žádný univerzál není. On prostě dokáže zahrát všude, ale na všech pozicích na hovno, kromě ofenzivního záležníka, jako středního nebo staženého útočníka, chcete. Takhle. Mm. To je podle mě jediná pozice, kde dokáže zahrát na velmi dobrý úrovni. Všude jinde zahraje maximálně průměrně nebo podprůměrně. Mm. Otázka je ještě taková poznámka další, že podle mě chýba aktuálně v Chelsea hráč mimo Tiaga Silvu, který by byl nějakým lídrom. My Myslím, lídrom ofenzívy. Že možno bychom to čekali mm -hmm. fakt od Masona Mounta, ale ten hra fakt velmi zle. A jednoducho chýba v Chelsea hráč, který by urobil, já ja nevím, jedna ve jedna, který by něco vymyslel, prihrál. No, ale to je právě z to, jako čozí, ale hlavně potřebuje křídla. Oni potom nemají žádný křídlo. Mm -hmm. Tam prostě je Sterling, Zjech, Pulisic. Jako Zjecha se snažili zbavit, nikdo ho nechtěl, nebo chtěli ho jenom na hostování. Puli, pulišič ten, to jako nevím, to prostě je to Pulišič. To je taky krídlo, jako ně krídlo, si upřímně. No. A potom je tam Sterling, kterýmu já jsem teda hodně věřil a ten mě hodně jako zklamal. Já jsem čekal, že se mu bude mnohem víc dařit, ale prakticky Sterling je jediný normální křídlo v Chelsea. ale zase momentálně... Sterlingový by som, tak, tak prostě zastavil, že podle mě Sterling možná není ten hráč, který ti Uh, který bude tím lídrom ofenzívy, mm. ale zase... Pojďme si upřímně, že Sterling s dobrým supportom ti tam těch 15 gólů viedať. Jo, to jo, to jo. Len prostě on potřebuje tu prihrávku, on, on musí být ten, který to doťukne, který to prostě už iba vystřelí, ale on zase tam nebude tam motať těch hráčů a Sterling mm. nebude líder ofenzívy. Ja, ale ale nik v nikdy, systéme... nebude, nikdy nebude hrát pozici jako Hazard, ale může hrát po pozici jako Pedro, prostě produktivní hráč. Prostě produktivní hráč, ale potřebuje fakt tam možno to druhé krídlo, alebo aspoň hmm. toho zdravého Risa Jamesa. Poviem to takto s tím Chilvelom. Yeah. A vtedy už Sterling vie byť ten hráč, který minimálně číselně bude rozdielový. Ale mm -hmm. akonáhle ako tam je on sám, alebo s tými hráčmi na okolo, Sterling tam neurobi nič naviac. Nič. zapoj na toho priemeru, podľa mňa. Yeah, Že on so potrebuje fakt prostě. Sterling ten support, lebo výber miesta má... Uh, sice on je veľa spáli, ale ako náhle dostane iba tri lopty za zápas, tak on tie tri spáli. Hej? On potřebuje no 8 lot, že by dal aspoň ty dva góly. Já jo, jo, souhlasím s tím, no. Hmm, takže Sterling tiež vlastně, vlastně, album nějak úplná katastrofa. To... Hmm. Ja, ja, jako takhle, já, já ten, ten přestup, Felixe, přestup Felixe bych kritizoval v United, protože tam vím, že absolutně není šance, aby se dostal přes Bruna. To prostě není možný. Pro United by to byla čistá katastrofa, kdyby on přišel. Uh, pro Chelsea nebo pro Arsenal? si dovedu představit, že by to mohlo být prostě pozitivní. On teda nakonec skončil jako v Chelsea, ale i Farznau si dovedu představit, že místo na pozici šaky by tam mohl prostě hrát na, na tí, jakoby desíce vedle, vedle, jako Odegarda. Tak ono, ono se uvažovalo, vklidu. že by mohl místo Jezusa hrať. No, to je podle mě úplná píčovina, jako. Můj názor, za mě ale je to prostě až tak nějak rozdělný Jezus a Felix? Kamu, viděl jsi, jak hraje Jesus zádek bráně? To je výborný, on je výborný zádek bráně. Viděl jsi Felixe hrát někdy zády bráně? To asi je, ne, ale Felixovi no. nemůžeš odoprý, já nevím, Wargrade, přihrávku. A je, tom, je v tom, je v tom lepší jak Jesus? Nehovorím, že lepší, ale že... No právě. To na to, je, on, že Jesus je 3 měsíce out. Víš, jako Arsenal jo, druhý titul. Jo, to chápu, to chápu. Jo, jakože pokud by chtěli záplatu na tři měsíce, tak OK, to dává to smysl. No tak se, tak se to nějako ješilo, že Felix má no, mít No jasně, tak v tomhle, v tomhle, případě jako samozřejmě jo, to, to dává smysl. Mm. Nějaká krátkodobá záplata, OK. Ale, ale jinak si myslím, že Felixova pozice je prostě na pozici té desítky a právě proto v té čelzi by to mohlo být pozitivní, jenomže za mě pořád potřebuje křídla. Pokud mu na křídle bude běhat s, prostě se zjechem, který jako nikomu neutečou nikdy, tak on stejně tam ten Felix nebude dobrý, protože on potřebuje někoho, komu dá tu přihrávku, koho rozebehne a tak dále, a někoho, kdo je i silný jeden na jednoho. Takže za mě... Podle mě Felix potvrdí iba to, že prostě tam ty hráči pro mě budou běhat hoci jako v té ofenzívě. To bude taká poterovina. Víš, jaká byla v Brightoně? Hmm. Že ty hráči nebudou mít stabilné pozice a prostě Felix je další hráč, kde vlastně to je další hráč za toho pojem gulášu <laughs> gudášu Chelsea. Jo, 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 jako jo, ale, ale podle mě se Chelsea nevyhra bez toho, pokud nepřivedou minimálně, minimálně jednoho, ideálně dva kvalitní křídla, ale že jako kvalitní křídla. Hmm. To je podle mě jako základ a já upřímně Felixy nemyslím, že je řešení. Řešením by, řešení by bylo jako nějaký křídlo. Hmm. Hovorí Nebo se o čo... který by mohl teda přestupit do Chelsea. Hmm, to te, je údajně velmi te, blízko. Jo, to je to mě docela trošku mrzí, protože jeho v United bych si docela přál, ten by mi tam jako nevadil. Samozřejmě jako dvojka, ne jako hráč do základu, ale vůbec by mi jako nevadil. no. Takže, takže ten Turem si myslím, že by tam mohl být zajímavý taky v té Chelsea. No. A je to hráč, který právě z toho křídla ti tam dokáže více než obstojně jako zahrát. Už no. jsem právě minulé, že v Galbachu teda útočníka. Mm -hmm. takže tam opět taký hráč, který by mohl teda hrát aj možnost láva, aj na hrotě útoku, mm. protože v Chelsea nemá ani útočníka, no že možná aktuálně je v útoku, Těžko povedať, no děje se toho hrozně veľa v té Chelsea. Je to tak, jako Chelsea je fakt zajímavá, dneska budeme nahrávat ten podcast, nebo respektive dneska pro lidi, co jsou na Discordu, tak ho uslyší dneska A je to je v pondělí a na YouTube to bude vycházet zase v sobotu, ne? Protože ten druhý podcast vždycky vychází později. Mm, v sobotu. Na, na, na Hero to vychází asi čtvrtek a, a na Hero potom v sobotu, no. Mm. Takže tak, co tam máme dál? Deš, deš Liverpool? Uh, jo, máme tam zranění Van Dijka, které si privodil v zápase s Brentfordu a udáně ho teda vyradí z hry Možná až na celý január, na několik týždňů teda. Takže hmm. Dijk zraněný, určitě to teda týmu neprospeje. Něco z toho musíte ještě povedať? já k tomu nemám nic zásadné. Nic, tak by je samozřejmě klíčový hráč, ale jako, tak, taky ne, nemá úplně ideální formu jako letos. Tak kde je to ten tak fan nevíc. na kterou jsme zvyknutí? No, to určitě jako no, ale ne, ne že by byl nějak špatné, ale prostě není tak dominantní a tak suverénní, jak jsme očekávali. Nebo jak mm. jsme zvyklí. Dále tu máme vyjádření Jurgena Klopa, který povedal je velmi nepravděpodobné, že v 60. budu stále sedět na trénerské lavičce. A by jsem na konci svojej kariéry byl stále iba trenérem Mainzu, Dortmundu a Liverpoolu, i tak by to byly tři fantastické kluby. To je vyjadreně teda Jurgena Klopa. Kolko má vlastně Jurgen? Jürgen. On už predlžil ten kontrakt, či stále nepredlžil? Jo, jo, už jo. 55. Tak to není už moc dlouho, teda si v 60 už nebude trénovat. Vyklidně hmm. Liverpool mohl být jeho poslední, no? No mohl. Ale zase Klopovi nemůžeš kámo nic věřit. Jo, tak to mi je jasné. Tam ještě v 70 bude běhat po, po čáře a řvát z půl metru na rozočí, jo. Do no, z půl teda. Len treba fakt povedat, že manažérom uh, Mohuču, alebo Mainzu, uh, je od roku 2001 začal kariéru. A vlastně on 2001 až 2008 kaučoval Mainz. Hmm. 7 rokov. Potom vlastně hneď přišel do Dortmundu. Hmm. Potom mal iba 3 měsíce volno. A jak dlouho byl Dortmundu? Od 2008 do 2015. Ty pičo, to je dlouho, jak svine, také. To se nezdá, ale... Hmm. On už má, fakt on kaučuje 20 rokov. Hmm. To je jakože je... hodně dlhá doba. To je extrém, no, protože většinou ty trenéři si prostě střídají ty kluby po nevím, po dvou letech, třech, max no. čtyrech. A on má kontakt do roku 2026. Hmm. Tybule, Víš, on je všadě extrémně, on je všadě extrémně dlho. Hmm. Ještě, že nešel do Chelsea. Hmm. Čiže on tam má hrozně, hrozně vela zápasov odkaučovaných. Čiže za 20 roku robiť manažéra je poměrně dlhá doba. Víš, nenastupil v 50. No takže, ale zase jako vrávíš, no. A vlastně, když mu skončí kontrakt, to bude 26 rokov. 26 rokov. To no, je, jako, to je že, úvrat, no. To je dlhá kariéra, určitě. Stresující práca v, v tomto světě, takže treba oceniť. Treba oceniť Jurgena, určitě. Samozrejme, no, netreba až tak veriť. Tak tam možno bude v 70. ještě lietať. Však kolik je takých manažérov, kteří to ťahají po 70. nebo nemají čo robiť doma. Vnůčata nemají. On si dá prostě třeba víc, že si řekne, že chci skončit asi na rok pouze, a bude mu to chybět. No právě, takže tam se to stále ještě, možno je v hře na staré kolena ta německá reprezentácia. Jo, možno. to zákrom. Takže uvidíme. Roy jsem to ťahal v 73., lebo nechcú pracovať, takže. <laughs> Roy je skvělý. Jo, Roy Hoxson je geniální. No a potom tu máme vyjádření Dietmana Hamana, bývalého hráče Liverpoolu. Klopp potrebuje vybudovat nové mužstvo. Otázkou bude, či na to má dostatok túžby, hladu a energie, protože Liverpool nemá takou finanční silu jako ostatné mužstva. No to je, jako je pravda. Na druhou stranu zase bych z Liverpoolu nedělal nějaký chudý sousedy, jo, zase jako ty peníze dokážou utratit za ty hráče. Ale a mají samozřejmě... který dokáže pracovat s tím malým rozpočtem? Přesně tak, no. Jakože bude fakt zajímavý, jak bude na tom bude Liverpool, když odejde klop. Tak já no, fakt ne. nezávidím tomu dalšímu manažerovi, protože to, že... Ale kámo, to máš to jistě v City s Guardiolom. No ale kámo, jako jo, na jednu stranu jo, ten tlak na, po, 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 Guardiolovi v City bude obrovský, ale v City, jakože navíc tím rozpočtem tam prostě vždycky budou hrát ten, o ten vrchol, že jo. No, to, z... Pozrime se na United. Jako jo, to je pravda. Ferguson to lepal. to lepil v bez bez rozpočtu. Určitě neměnil to jako se teraz. A hmm. kolko se minulo od odchodu Fergasona, a tak tam nejsme. Ale víš, je, podle mě je rozdíl to vedení prostě, no, že No, to nevím, to se může celé rozsypať. Odíde, jako uh, se to vyslovuje teraz nevím, Tixi. Tixi, povedzme. Odíde on, víš, odíde Pepek a to môže ísť do prdele, vieš. Jo, ako Ta ja tak môže ísť ho, indie, tam zoberie, si neja nejakých ľudí zo sebou vždycky a ono celkovo to možno tak opadne, tá aura toho Pepa, vieš, lebo prostě je to Pep, tak darí sa, hmm. ale... Hmm. prostě vidíme, že sa deje v iných kluboch, keď tí manažéri po dlhej dobe. Že jo, ducho... to je pravda, no. Ale zase to neznamená, že teraz to tak musí, být. Brí... tak musí byť. Možno pôjde trénovať City Arteta. <laughs> a bude to pokračovať. Hej? Takže no to je velmi ťažko povedať, čo sa bude diať, ale, ale minimál, jo, alebo kompány, ale bude to minimálne zaujímavé sledovat, To isté patří aj pre, pre, Liverpool. Ale ako si povedal, že aby se sa vrátili k tomu Liverpoolu, že netreba z nich robiť úplně teda nejakých mm, chudých chlapcov, že prostě nemajú na to. Ale zase hmm. víme, že jsou nejako limitovaní, ale zase Kto jiný bych mal s těmi limitujícími financiami opět vytěhnout na vrchol, když to Protože no, lepšího je. manažéra asi v tomto směru nenajdeme. Mm -hmm. Já souhlasím naprosto. No. Mm -hmm. Je to tak další, co tam máme. Real Madrid. Ty vole, se do nás obul. do dokým to najdeš. Kde? City tu už je navždy. A před United čím skôr to tě chlapci, tak tým lepše to rozdycháte. Ty vole. A kde? Sedím chlapca bez ligy majstrov. Na Discorde v Četě. Kde je Ríša? Posledná zpráva. <laughs> jo, už to vidím. Ty vole, navždy. Ty, <laughs> ty jole, Ríš, Ríša je náš Lindelof. Furt se <laughs> snaží, ale nejde u to. <laughs> jo, ty vole, navždy před United. Ceníme. Hodně, hodně dobrý. Už je za rohem. Liga už je za rohom. Ty vole, ale vychodíte mm. v kruzích. Tam rohy ale tak, taky říkal, že vyhraný souboj je za rohem. <laughs> Akorát uklus si hlavu o ten o roh a se prohrál. Sami mm. Se mi páči, že ty vole, Liga zárohom je za rohom a oni chodí v kruhu. <laughs> a Matěj, prej, za, kterou, za kterým uh, uh, rohom, keď zemi gulatá. <laughs> <laughs> gulatá jak nevím. lopta, kluku. A je to tak, no. lopta. No jo, Nelíša, ty vole, bojovný kluk. Ty vole. Takže to ofenzíva bo... z jeho strany. No, asi. No, to je docela, ty vole, takový, jako už, ale na hraně, když mu říkáš Lindelof a pak mu říkne, že je bojovnej. Jo, uh, no. <laughs> Ale pojďme radši na Real, to je klub, který vyhrává ligu mistrů na rozdíl od City. Jo, to často bych jsem povedal. <laughs> jo, tak je ten tým, který vyhrává. Uh, takže tak, uh, pozdravuje Rodrigo do City. Uh, myslím ten opravdový Rodrigo, stvrdím i. <laughs> uh, Fabricio jo, to je tvoje, ne není moje. Fabricio Romano. Myslím, že Real Madrid v létě podepíše nového levého brance. Real Madrid sleduje Frana Garcia už dlouho, ale na i mnoho dalších men. Myslím si, že Tony Cross bude pokračovat v Realu Madrid. Pocity v klubu jsou pozitivní. Zatím není nic o podpisu útočníka ze strany Realu Madrid. Vše vyhodnotí v létě. Pokud jde o Mbappého, nechal bych to otevřené. OK. A Al Nasr chce podepsat Edena Hazarda. <laughs> Hodně v topu. Hodně v topu. Takže levý back do Realu. Jako prostě nejhorší je, že, že on tam nemá konkurenci. Mendy. No ale Mendy je že... fakt příšerně. No to jo, ale, ale kámo podle mě je prostě hrozně na hovnou, když nemáš konkurence, protože kde je jako jeho konkurence? Alaba, který je stoper, to je asi všechno. A nebo na čo, no? <laughs> a k tému na Vy... začínat nemusíme, no se tu zakecáme <laughs> na 40 minut, tak je to nemáme teda <laughs> chlapco z Realu z Hala Madrid, mm -hmm. ale určitě to je problém. Já už jsem to, tu myšlenku raz načrtol, alebo jsem mi povedal, že ako náhle je tvoja priorita, alebo tvoja najsilnejšia stránka pri krajnom bekovi, že si skvelý dozadu uh -huh. a ty hráš katastrofálne skvelý dozadu, tak si prvý hráč, na kterého se bude zhadzovat celý neúspech, respektive úspech. To je případ Mendyho, mm. ten teraz urobil dvě chyby v zápase s Villarealom, čiže čo má z hráča, ktorý má byť výborný skvelý dozadu a robí chyby. Hej, to je mm. Samozřejmě Samozrejme je to na to na neho zhodiť, ale ono to aj tak asi dáva zmysel. Mendy neurobi dopredu nič, dozadu bol doteraz poměrně kvalitný, mal tam i fakt výborné sezóny, alebo výbornou sezónu. A on vlastně celou sezónu hrá velmi zle. Ale aby som iba ne rozprával o Mendy, uh, tu se musíme trošku aj zavrtat do případu Rudiger. Ten taktiež hmm. prichádzal jako možná nejlepší stoper na světě, alebo v prvej trojke byl určitě. A on se v tom španělsku hledá. Hmm. Otázka. Je to, je to španělskou, je to systémom, je to tým, že nehrá na troch stoperů, je to čím to vlastně je, to očekáváními, hmm. hej, můžeme se bavit, je tam fakt, prostě Rudiger byl najlepší v trojici, v dvojici, nehrá dobré. Čiže hmm. celkovo ta obrana jednoducho v Real Madrid nefunguje a to je dost vtipné, že keď si pověš, že máš v bránce Kurtuasa najlepšího golmana, máš tam podle mě výborného Militá, kterého jsem sám začlenil do najlepší jedenáctky minulého roka. Taky. Máš tam nejlepšího stopéra možno minulej sezóny, alebo minulé sezóny možno aj, alebo minulého hmm. kalendárného roka, myslím 2021, máš tam potom Alabu, ktorý je stále výborný mm -hmm. a ty jednoducho nemáš defenzívu. Samozřejmě krajní Beci sú už iná, iná debata, ale že ani to jadro tej obrany to nedrží, hmm. to je prvá vec. A další vec, by som tak možno chtěl načrtnout, je nechcem se akože obúvat do Čuameniho, ale či nakoniec ten Casemiro nedržal tu defenzívu. Hmm? Jako to byla, to byla první věc, když jsme se o tom tady bavili, no. Nebo hmm. teda když ty si o tom o tom mluvil, tak to byla jakože, že mě napadlo že prostě defensivní záložník, no. ale ale čuameny hraje jakože výborně. To zase nechci Ne, Ne, to, jakože... to není, na to není, jako na Chouameneho, no. Hmm? Len otázka že či přece to Casemiro trošku po tej defenzivní stránce nedržal víc. Samozřejmě to tak nemusí být, ale minimálně. No, tak, mém... tak je jakoby fotbalovější, že jo. Ale ale podle mě v té jako defenzivní části je prostě Kasemiro výborný, jenomže prostě v reálu byl ne vždycky kritizovaný, ale ale dlouhou dobu kritizovaný za to, protože prostě fotbalově na to nebyl tak dobře. Ano prostě když před sebou vidíš cross s modričem, který jsou naprosto geniální na míči a pak tam vidíš toho Casemira, který se s tím motá a, a odráží se mu to od nohy. Tak to není úplně nejlepší pohled, že jo. Ale ono potom někdy zapomeneš na ty defenzivní věci. My naopak v United máme teďka jako druhý ten extrém, že my jsme tam my jsme neměli snad 10 let záležníka, který umí bránit. No a tam přišel Casemiro, který je jako nejlepší, snad jako jeden z nejlepších na světě, co se týče záležníků v bránění právě. Mm -hmm. jo, a, teď vidíš ten obrovský, obrovský extrém v tom, že záležník může i bránit. Je to je hustý. Že jsme to neviděli jako. Mm. A, a vidíš, jak celý ten tým šel nahoru. Že, že prostě víš, že Unity jsou směrem dopředu jako někdy dost jalový, ale stejně ty zápasy vyhrávají, protože nedostávají góly a, a v reálu podle mě i tenka se mi dochybí, no. mm -hmm. Ale rozhodně, aj ta forma těch krajných bekov, Karvachal už není to, co býval, Mendy hrá fakt velmi zle, Rudiger mal prýst, mal být lídrom, Nie je hej, čiže těch problémů je tam podstatně více v té obraně, ale určite by som pri, vše, pri tom všetkom na toho Kasemíra. Rozhodne ano, pretože uh, je to rozdiel hrať bez něho a, z s ním určite. A teda by som sa vrátil k tej podstate, čo písa Fabricio Romano. Tak ľavý bek je teda povinnosť. Tam, tam sa o tom nemusíme bavit, ale za mňa aj pravý bek je povinnosť. tam už najednou... Za mňa je pravý bek väčší povinnosť než ľavej. Váske za nača, tam Na to sa nemôže uh, Real Madrid absolútne spoliehať. Čiže... Uh, Real Madrid bude muset nakupovat otázka, že teda akým štýlom půjdu základ to vyzerá tak, že pririta má být Bellingham, kterého dá se povedať zase najmenej potrebujú, ale no. ale príde tam, ale zase myslím si, že Real má financie na to, aby kúpil aj teda stredného záložníka aj tých dvoch bekov, otázka, či potom vygrá někoho do ofenzívy, to už hmm. asi nie. a čo týka toho uh, Frana Garciu, tak přiznám se, nemám ho nasledovaného hrá prostě vo Vajekáne, je to odchovanec Realu Madrid. přišel do Vajekána v roku 2021, čiže jeho druhá sezóna. Vajekáno nesledujem, nevím o ňom. Hráva vo Vajekáne pravidelne, vlastně odkedy tam přišel čo je určitě pozitívne. Minulý rok teda hral, myslím, že to byla druhá liga, alebo v akadémii. ne, minul... minulý, rok hral už La Ligu, hrávali ju pravidelně bol tam jednotka vo Vajekáne, teraz hráva pravidelně ne, nevím soudit, nechcem soudit. Je to odchovanec z realu. Může to být hráč, který by tam mohl hrávat. Nevím. Nevím, já taky neznám, takže tam asi nebudu to. No. Nechcem někoho soudit, ale prostě hrával. ligu Ligu, hrává pravidelně. Je to odchovanec z realu Madrid, takže tam asi by nebylo pochyb o tom, že ten hráč by tam chcel ísť. Ale no, nechcem soudit, lebo nevím. Každopádně, čo je levý back, jednoducho musí přijít, musí přijít pravý back. A ta obrana se musí zlepšit, no. Ten zápas s by to byla fakt velká, ťažká tragédia. Jo, ja, to souhlasím. A ešte bol tam aj ten útočník, len doplním, že ani Fobra, ani forma teda sorry, Viniho a Karima zase nie je úplne taká ako možno v tej minulej sezóne, keď ty Borci fakt ťahali a vlastne oni iba ťahali ten Real Madrid smerom dopredu. Teraz to je také, že možno by sa im aj zišiel v ofenzíve jeden hráč který by to potiahol a opäť sa dostáváme k tomu, že či přece len ten nějaký ten to právě krídlo tam nějaké nechýba, ktoré by to dokázalo trošku potiahnout, lebo a to nehovorím, že teraz Benzema je úplně slabý, alebo Vinicius je úplně slabý, ale minulý rok mali fakt obdivuhodný. Hej, to, to fakt oni oni byli ti hráči, ktorí, ktorí to dávali. Teraz to až tak nedávajú a nějaký support by sa jim vyšiel. Samozřejmě je tam Rodrigo, ale ten se ta kvalitu na nich ještě zatím nechytá. Možná je on potrebuje ještě nějakou sezónu, čas, alebo, mm -hmm. alebo niečo. Ale Real Madrid, já ja jsem to hovoril vo svém videu v pondělok, že se blíží ten február-marec a oni přepnou z trojky do šestky. Hej, začne Liga majstrov, to jich no. to, to, to nakopne a zase vyhrají double. No. Takže Real Madrid neodpisujeme nikdy. No. Je to tak. Je to tak, já ja jsem také na na Realu, jako by v tomhle i jak to dají v té ze mistrů, protože on to vlastně vypadá negativně, ale on to i minulý rok negativně. A protože víš, že nehrálo se dobře a tak dále a najednou se vyhrála Liga mistrů. A Liga. No jasně, no. Takže, takže uvidíme, jak na tom Real bude letos. Každopádně, čím jsem si jistý, tak ať už na Realu dopadne jakoliv, tak furt budou mít určitě uh, víc trofejí v Lize mistrů než City. Pozdravím Ríšu. Je tak. tak. Zidan odmítl několik nároďáků. Didier Deschamps během soboty stvrdil definitivně kontrakt s francouzskou reprezentací a to až do roku 2026. Zatím se tak zabouchly vrátka pro bývalého francouzského reprezentanta Zinedina Zidana, který o Les Blues, údajně nesmírně stál. Dokonce natolik, že měl skázat ostatním reprezentacím, že bude trénovat pouze svou rodnou zemi a nikoho jiného. Takovou zprávu měli přijmout v Brazílii, Spojených státech a ty volej v Portugalsku. Ach jo. No, takže Zizu. Jinak postrel si, co povedal prezident francouzského fotbalového zvezu? Ne. Vůbec? Dokonce no, nevě, Mbappel, nevě, jsem na, ne, a nevím. Nevím, co myslíš. Status, Aha, tak to si a, vůbec nevím. A dokonca konca aj dneska ráno normálně vyšlo. Neviem či sleduješ Real Madrid na Facebooku. Ja si sem tam stále Facebook ještě mm. preskrolujem, ale oni mm -hmm. vydávajú také to, že oficiálne vyhlásenie. A tam máš taký ten znak Realu Madrid a už prostě vlastně, vieš, že sa niečo stalo v Reale. Oni nikdy nenapíšu, čo, musíš na to kliknúť. A Aha. vždycky tam je nejaké oficiálne vyjadrenie. Možno napíšu maximálně v nadpise, že oficiál niečo a meno toho člověka, čo to týka. Mm -hmm. Hej, že keď nejaký, ja pamätám si, že oni tak aj do Uh, vyvrátili nějaké přestupy, že to nie je pravda, že média o tom nemají písať. A prostě vydal klub oficiálne stanovisko a normálně Real vydal oficiálne stanovisko a zastal se Zinedina Zidana. No. Uh, protože sa novinári pýtali toho prezidenta francouzského futbalového zvezu, že nič o Zidanovi a on povedal, že uh, Zidanovi by aktuálně ani telefon nedvihol. Cože... No, vzhledem na to, že pýtali se, myslím, konkrétně otázku, že či se Zidane zaujímal o prácu manažera francouzské reprezentácie a on ním jako takto odpovedal a celé to vyznělo dost tak, by som povedal, pohrdavo voči Zidanovi a vyjadal se k tomu bape, že Zidane je Francúzsko a zasloužil by si trošku jiné vyjadrenia na svoju osobu mm -hmm. a taky se vyjadil oficiálně aj Real Madrid, čo by bývalý klub a povedal, že se vlastně vyhradzují vůči tomu správaniu a že Zidane je legenda a že by se mal ospravedlnit ten prezident, že jako se vlastně na jeho osobu vyjadril. Doslova povedal tak, že ani telefon by mu nedvihol. Tak to je hodně mimo, ty vole, však Zidane je jedna z největších ikon a největších legend francouzského fotbalu, ty No, no. Však za mě prostě Zidane je jak platýne, že jo? No jasné. Oulat. Čiže tam sa ho samozrejme zastal Real Madrid, zastal se ho Mbappé. No ale tak Dešan Bostel asi nebol dôvodov vyhadzovať len preto, aby sme tam dosadili Zidana, ktorý možná ne, je toto, sympatickejší, ne. alebo niečo, alebo má nějaké větší meno. Ale nebyl tam důvod. prostě fakt. Ne, kamo, Dešan je prostě úspešnej. Prostě v Francii, finále majstrosti Európy. Mm -hmm. Víťaz majstrosti Mm -hmm. Teraz zase finále majestavství světa a okej, okay, v 2021 mu to euro nevyšlo až tak, ale ale stále prostě, ty volešek on to drtí na té mezinárodní. Samozřejmě má i no. skvělé mužstvo, ale mm -hmm. tak vidíme, že veľa týmov má skvělé mužstvo na papieri a tak a jenom trochu to jako francouzi. Je to tak, je to tak. No. Len preto, že možno by to vyzralo lepšie s Ozidanom, Nie je důvod odvolat Dechampa, takže Dechamp 2026, vidíme, čo to euro. Francuzi tam budou určitě patek najväčším favoritom. favoritům. Hmm. Otázka teraz co s so Zidanem, protože očekávalo se, že by mohli Dechampa vyhodit, jak by neuspěli, a Zidan by tam asi vtedy šiel. Otázka teraz bude stále Zidan čakať? Mně tu hmm. príde jako, že nevím. Že by musel tak. čakať 4 roky. No, alebo minimálne, že fakt by Francúzi brutálně vyhodili na euro, a ani to Na by nemuselo znamenat, že by Dešampa vyhodili. Právě oni by ho i tak možná podrželi a oni hlavně nevyhoří. Mm. Je to by mu být jako těžký film, ta France je fakt dobrá, to jako si nedovedu představit, že by oni úplně vyhořili, že by třeba vypadli ve skupině. Mm, to asi ne. Musí si fakt nedovedu představit. No. Takže otázka, čeho se zjistí? Ne, ne, podle mě by se měl začít učit anglicky. <laughs> <laughs> to snad už Robi, no. Jako čím bych docela začal, protože v Anglii je jako největší šance, že dostane angažma, že jo? Hmm. Vyníme, třeba skončí v Chelsea. A ah, to asi ne. Za mě jsou v hře dva kluby. Paříž? Ano. Ano, no, a? A Juventus. A jo, Juventus jsem úplně zapomněl, ty vole. Ale jim se teďka pod tím Allegriem docela se zvedli, že si jim docela začal dařit. Jo, vyhrávají 1-0. A, a pod Zidanem by nevyhrávali víc, ale on Zidan ti jako nepřinese atraktivní fotbal. Ale kámo, fakt špatně. Ale kámo, pamatuješ, si, jak hrál Zidan po... jak hrál Real pod Zidanem, to bylo hrozný. A to kámo, to se s tím nedá porovnat. Já ja vím, že vyhrávají prostě Allegri a Pragmatismus, ale mm -hmm. fakt Juventus hrá zle. Veď zápas predtým ich zachránil Milik z priamého kopu. Mm -hmm. Teraz ich tam v závere zápasu zachránil Danilo. To nie sú také víťazstva, že dáš jeden gol a brániš, ale to jsou vybojované, šťastné prostě výhry. Samozrejme, to se sa počítá, protože ostatní týmy strácajú. Ztráca Stráca AC nezmyselne, stráca Inter nezmyselne. Sú druhý. to sa berie. Možno okay. aj ten titul vyhrajú, ale to, čo aktuálne predvádza Juventus, je fakt ťažká tragédia. A tam vidíš, to je, že okám, oni vyhrajú zápas Na začátku aj... sezóny. Jak, jak na tom jo. byli úplně, že nedokázali nikoho porazit a teďka prostě vyhrávají. Že? A jsou druhý, jako kdo by to řekl. Však jsme řešili, že možná nebudou v lize mistrů a teďka tady bojují o titul skoro. Souhlasím, že vyhrávat se vyhrává, nedostávají góly, ten jeden tam nějak záhadně vždycky dají, ale ty vole, jakože stále si berže, čo predvědli v Lige Maestrov. No, to je příšera. Víš, to je příšera. A fakt, jako hrají. Oni, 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 hmm. oni zle. Fakt to je... To aj celkovo to ponímanie italské ligy, že aká je v tomto roku, že ona je sice soutěživá, že fakt jsou tam minimálné rozdíly, ale uh -huh. kvalita tam toho roku chýba. Ta chýba tam, jako v Itálii chybí kvalita 15 let. No, čiže tam kvalita chýba, ono je to dobré sledovat, je to fakt tak, že je kompetitiv, ale uh -huh. chýba kvalita. Ale zase nemůžeme úplně kritizovat iba Juventus, když potom pozrieme, že AC, čo by obhajca, je za nimi. Inter je za nimi, všetci jsou za nimi v podstatě, okrem Neapola, takže ja. musíme potom kritizovat i ostatních, ale vravím, na Juventusu asi očekáváně vždycky trošku jiné, vždycky podle mě by mali ukázat o něco viacej a fakt na tom ihrisku... no to nie je dobré, no, tak čo mám Fakt to je, to je ťažká tragédia, no. Jo, to souhlasím jako no, ale výsledky to prostě má a podle mě teďka není absolutně žádný důvod, jakože oni neodvolili Allegriho, když byli fakt úplně v píči, ale hmm. že jako byli v těžké krizi, jako obrovský krizi. Že prohrál, no. ale vůbec. A teď jako když vyhrávají, tak určitě Allegriho jako nepustí, no. Určitě ne, určitě ne. Hmm. Já, já si Alem jako myslím, že kluby v Premier League jsou, no to jako ne, ale já si myslím, že kluby v Premier League jako by jsou jakoby možnost a momentálně si myslím, že ta možnost je jenom Chelsea, ale, ale do budoucna si myslím, že, že Zidane jako bude trénovat v Premier League i víc klubů dost možná. Mm? Jako ne najednou, ale ale že je, je za mě tam ta šance je docela velká, no. Je jako, já jsem si ho přál jako do United, teď samozřejmě už bych nechtěl, že máme ten Haga, ale a víš, že Liverpool je hotový, City je hotový, Arsenal je hotový, takže tam vlastně zůstává jenom Tottenham, do kterého nepůjde, a je vlastně Chelsea. Takže ti prostě zůstává jenom Chelsea, no. Mm, to jo. A nebo uvidíme, co Newcastle, že jo, pokud by mu dal. Samozřejmě ne teď, když je že tam Eddie, že to fakt nedává smysl teďka vyhazovat, potom, jak se mu brutálně daří, to by byli blázni. Ale kdo ví, co bude příští sezónu, že jo. Alebo o dva, o tři. No jasně, no. No vidíme, no, ale Zidane, Zidane je jakože škoda, že netrénuje. Vzhledem na to, co dosiahal z Realu Madrid, je to dost také, že mohl být někde ísť, víš, že... Lebo stále to je také, že no, tak vyhrál z Realu Madrid, víš, ligu máš se... nie, by by to... Já ja to nechcem podceňovat, ale že se to možno až tak necení, aspoň hmm. podle mě. Víš, že chci... je to tak. fakt někde jinde, že prostě... Nech trénuje, prostě jak teďka v ligu maestro v rádi, to se nikomu nikdy nepodarilo hmm. a Taký manažer vlastně netrénuje a spochybňuje se jeho kvalita, takže nevyšlo to z repre, čo je škoda, možno, a asi on to hmm. velmi chtěl, ale tak treba asi jít ďalej. a ta repra pro mě přijde. tam je to skoro až jasné, Určitě. že přijde Na staré repre otázka kedy a v jakom veku, ale chcem vidět, z jedna, nech jde trénovat, nech nám to ukáže, ako sa to robí. Takže go... Nejistý Milan Škriňar. Skutečně, že sa nedosiala žiadna dohoda napriek tomu, že rokovania v tomto bode trvali viac ako dva mesiace, môže byť znepokojujúca. Znepokojujúca. Hovoríme teda o novom kontrakte, ano. Uh, teraz hovorí Bepe Marota, uh, COčko Interu. Pokiaľ ide o škriňara, je tu dynamika, ktorá je typická vo svete futbalu. Milan si tu zaslouží byť v súčasnosti a aj pre budúcnosť. Dali sme mu ponuku a dúfame, že čoskoro dospějeme k záveru. V živote jsem vždy optimista, no v tomto případě musím být aj realista. Můžeme urobiť veľa, no nie je nemožné. To povedal BP Marota. Už to také trošku sú reči, ktoré naznačujú, že ešte v novembri sme hovorili, že dúfame, že dosiahneme dohodu do decembra pred majstrostvami světa, mm -hmm. sveta, potom bolo po majstrovstvách, bla bla bla. Mm -hmm. Máme začiatok januára, Škriňar môže oficiálně začať jednat s nejakými inými klubmi, už oficiálne, bez nějakého súhlasu mm -hmm. a podobne. A stále nemá ten kontrakt. Hovorí se, že dostal nějaký 7 milionů na stvol hmm. od Interu, ale stále nič. Stále hmm. nič, stále nič. Nevíš, kolik bere teďka? Netuším. Povělím, něco okolo 4. 7 už je zajímavý, no. Ako 7 je zajímavé na talianskou určitě, hmm. ale já si myslím, že i ta aktuální situace v tom Interi mě napomáhá Milanovi, že by tam chcelo stát. No to určitě ne, no. A podle mě by bylo tam... něco jiného, kdyby se jim dařilo, no. A podle mě už tam jednoducho vidíme, že uh, lobují aj jiné týmy. Hmm. Určitě ano, prostě, že určitě. tam už podle mě v pozadí, se dějí věci, že no, pojď ku nám, my ti dáme tolko, my ti dáme tolko. Hmm. Hej. Já bych si opřál do United furt. <laughs> Místo koho? Mm, beru to, že potřebuji mít tři top Ty vole. A Varane je často ale... zraněný. No. často zraněný, takže jako. Já bych si ho přál prostě v No. Podle mě po něm půjde Chelsea. Určitě. Paříž určitě. Paříž určitě. Možná Barcelona, když bude za free. Barcelona po něm půjde, půjde určitě, když bude za free. Hmm. 100%, kámo. To... Já si myslím, že o něj může být fakt velký boj, jako Bayern po něm může jít. Já si myslím, že ten boj tam jako může být fakt velký o to škriňára, že prakticky jako každý velký klub, jako proč by oni ní nemohl mít zájem i ty, když je za víš co. Takže já si no, myslím, to. že o ní fakt může být boj, že, že jako prakticky se do toho zapojí každý velký klub. Že nechci to jako srovnávat, že, že jako o Haaland, že ho chtěli všichni, ale vlastně jako mezi obráncem a to podle bude po dlouhý době obránce, který chtít úplně všichni, je bude zadarmo. No jasné, dlouhodobá kvalita, to není je jedna jo. sezóna, to jsou dva, tři, čtyři možná už sezóny, hmm. takže tam to je za mě jakože jasné, že ten boj bude obrovský, fakt obrovský. Hmm. Hmm. Každý bude chceč Je to tak, no, je to tak. Takže pro Inter náročná úloha a zvlášť, keď si vezme, že ho mohli fakt minulé leto předat za 670, vyplakávají, alebo se tváří, že nemají peněze, čo asi mm -hmm. je pravda, minimálně teda tak majitel působí. Sú si jistý, že ho udržia, ale podle mě, kdybych se mohl hovorit teraz, tak za mě skôr odjíde, jako ako zůstane. No za mě taky, já, já jsem právě, teď si podle mě zpětně říkají, že ho měli prodat, že jo? No jasné. Za ty prachy. Ale pro mě byli velmi naivní, keď si mysleli, že ostane. Jo, jo. A možná ona byla jiná dohoda, víš, jako že, nebo že, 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 že si řekli, jo, že, že, jako, že, že asi jo. Ale nevím, nevím. Jako já, hele, můžu říct, že v manažerovi jsem ho podepsal do United, co hrajeme mi společnou kariéru, já, Velko a Dan. Takže jako mám v tom odehraný jako jeden zápas zatím, jo, takže zatím netrtíme, ale já ho tam mám podepsanýho v United, no. Jo no. Tak zajtra by se mali hrát, ne? V útorky, či v středu jsme to hráli. Já teďka nevím, jestli ho mám v té společné kariéře, nebo v té... A je v jedné, a je v druhé. Mám ho v obou, jo, škrinku. Mhm. Mm v, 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 tom, v jedno mám i lobotku, to vím, no. <laughs> a nevím, jestli, ale v tom druhém asi ne. V tom druhém máš lobotku. Nezajímavý. jo, to mám, když ty... hrajeme jenom spolu. Mm -hmm. Jo, protože tam hru s The Nottingham Forest, jsou taky červený, jak z to pletu. Jo. Takže tam mám i Lobotku, ale každopádně škrinku mám, mám v ovou, no. Takže vlastně můžeme podívat, že na Discorde, že my jsme si s Lukím rozohrali vlastně druhou kariéru na manažerovi. Mm -hmm. A je to vlastně kariéra, v které uh, jsme vyhodili všetkých hráčů z Nottinghamu a z Leedsu. Nastavili jsme si tam 800 milionový budget. Uh, a... 600 milionů euro to je. Jo, oh, sorry. Tak 600 milionů. Nebo šest sorry, 690 milionů euro. Jo, 690, sorry aby jsme byli presný 690 milionů a vlastně urobili jsme kvázi jako taký, že efekt, že Nottingham a Leeds koupili nějaký šejkovia a vlastně jsme se přidali k tomu Newcastlu a k té velké šestke a vlastně jsme si urobili taký scenár, že nie je to mód Superligy, ale my jsme si vlastně Premier League jako by přidali dve velké kluby no. Hej, takže, jsou to mm. dva velké kluby takže je to také zaujímavé, máme tam zaujímavých hráčů nakúpených. Ono, neurobíš ten tým za 690 milionů, ak máš nula hráčov, doslova nula hráčov, tak ho neurobíš úplně, že top. Hmm. A že potřebuješ i náhradníky a tak, no, ono to jako není sranda. Není to sranda, fakt to není sranda a dali jsme mm. se i do konferenční ligy, aby, aby to bylo pro nás také trošku zaujímavejšie, že nehráme iba ligu, tak jsme se dali automaticky do konferenční ligy. No a potřebuješ náhradníko, potřebuješ šírku kádru, že musíš někoho podpísat zadarmo, alebo potřebuješ tam i těch homeground hráčů, fakt jdeš úplně od základů. Ale máme tam i velké jména, dá se povedať. Akože já mám obranu například, hodně top. Jo, já ja, ja přesně, já ja vím, že můj útok je Ronaldo, Cristiano, jako, a Vlahovič. Mhm. Mm co jako je top, hej. To je, ale jo, ale do toho jsem taky investoval nejvíc peněz, že jo. Mm. Potom, potom, mě prostě moje záloha je Rabiot, Galliardini, Lobotka a teďka nevím, je ten čtvrtý. Jež nějaká legenda. Jo, jo, já tam mám čtyři takovýhle fakt jako legendy úplný. Mm. Takže... o oh, jo, Asensio, ale ten je v ofenzivní záloze, ale. <laughs> No, Asensia v ofenzivní záloze. Takže, jako, já, takže prostě, protože jsme museli brát i hráče, a mám tam rané z hráčů jako za free úplně. Mm. Potřeboval jsem nějaký odchovance, jako jsem třeba Lasel se prostě z Newcastle do obrany, že jo. Diego, Diego Jorente jsem podepsal zadarmo. Takže to jako do obrany z Lícu, že jo. No, no prostě víš, že náhradníci v útoku mám Nemecha z Wolfsburgu a kurva, jak se jmenuje z Lícu. Angličan. Benford. Jo, dík. No, takže tam mám jako jeho a... No, takže je to jako takový, že má třeba můj pravý back je od Riozola, že jo. Protože ono prostě za ty prachy nemůžeš jako nakoupit nějaký jako velký bombe, Nedá no. se. Takže jako bereš nějaký hráče, který jako chceš. V brance Keylor na vás, že jo, šel jsem nějaký hráči po zkušenostech trošku, no. Takže a na to se, na to se, vlastně, na to se vlastně jako těším. Já jenom potřebuju dohrát svou kariéru za West Ham neměl jsem teďka dneska vůbec jako čas, ale jak jí dohrou, že tam mám sedm kol do konce ligy, tak zase s Vilkem tady podrtíme, ať už, ať už společně s Danem, a nebo, jenom my dva společně s Vilkem. My jsme se takhle dvě, dvě, protože když Dan nebude moc, tak aby jsme prostě nehráli, neč, nebo aby jsme nemuseli čekat, tak jsme s takhle ťukli sami. A je to vlastně mod, který jsme nikdy v životě nehráli, takže proto je to i tak zajímavý, no. Akurát sme nestreamovali teda ten úvod tých prestupov, lebo my jsme streamovali úvod tých prestupov s Danom a tam sa nič nedialo, lebo tam sme boli všetci no. zažatí do toho nákupovania. Práve, no. Takže to sme nestreamovali, ale vlastne máme tam už prvý zápas za sebou v tej našej novom módke, takže to už budeme potom aj streamovať. Ja môžem prezragiť, že já mám v týme uh, v ofenzíve mám Tejmyho Ebrehe, a Duvana Zapatu, Mitroviča a Žiruda. To je moja štvorica. Potom mám v týme Rodriga de Paula, Worldprousa, obranu mám celkom ještě dobrou, tam mám Lucas Hernández, Pautores a někdo na pravej straně, myslím, že Milenkovič. Myslím, jo, máš že tam, tam mám Milenkoviče. Jo. jo, mám tam Milenkovič a potom někoho na lavičku, mám tam Karsdorpa, Dimarka, a potom fakt už taky hráčů z toho nižšího rengu. Hej. Takže je to zaujímavý mód a ono vlastně i další rok by se mali mít dost penězí. Že ten další rok už ty mužstva výrazně posílíme, ale teraz to je také, že no, tak uhrajeme aspoň nějakou snadí Ligu maestro, jaké no, to bude fakt brutálně náročné. Jo, jako, ale... jakože uh, právě to bude, bude mega náročné dostat se do tý top 4, ale na druhou stranu když se nám, nám ty zápasy jakoby povedou, tak tam stačí chytnout jako nějakou formu a klidně, klidně jako můžeme zabojovat i tuto. Vem si moje sezóna prostě s West Hamem, že jo? To je úplně crazy, však já jsem za ten West Ham vyhrál v první sezóně přece ten titul. A v druhé sezóně teďka mám zase stejně budu jako, takže to nebyla náhoda. A tam nemám nějak extra dobrý hráče, jenom prostě jsem vybíral hráče do toho systému a sedli, no. Ano, někdy, když ti to sedne, tak prostě Dá se s tím jako hrát, no. Jo. Ale musím říct, že, že, že na dva by asi málo kdo jako porazil v manažeru, no. Že to je takový... Takže budeme aj streamovat, uvidíme kedy. No, dáme ve určitě. Jo, no, to bude no, taký a... ne, nepravi, nepravidelně pravidelný streamy. Jo, nepravidelně pravidelné, to je fajn slovo. Čiže taká aj volná debata, jednak budeme streamovat, ale my jsme to i minule streamovali v rumke Pocket, kde vlastně můžou rozprávat aj lidia teraz to streamujeme v miestnosti, kde se vlastně môže písať, ale my my to streamovali v rúmke pokec, čiže tam sa kľudne môžete pripojiť, zobrať mikrák a vlastne vlastně kecať, takže tak. No jasný, a můžeme tam právě pokecať, takže je to tak... je to fajn, je to fajn, no. Pojďme na uh, úprimného Conteho, to je predposledná téma. Konte uh -huh. uh, Conte vlastně povedal, že máme rů různé charakteristiky hráčov, Nemáme veľa futbalistov, ktorí by vedeli teda proti protihráča. Nemáme veľa hráčov, ktorí jsou kreatívni v našom ústve. To jsou úprimné slova Antonia Conteho. Ďalej povedal, musím alebo chcem být teda úprimný alebo čestný a velmi sa chcem vyjadriť jasne. Povedal som to aj klubu, a ktorému vlastne rozprávám rozprávam svoje nejaké názory, pocity. Fánučíkovia si zaslúžia to najlepšie. Možno to je piaté miesto, možno je to šieste miesto, možno sedmé miesto, možno čtvrté. Hej, čiže Conte bol úprimný. On vlastne povedal, že chce tomu týmu najlepší, že si to fanúšikovia zaslúžia, ale že fakt možno to páté miesto je to maximum, ktoré on dokáže doručiť uh, s tým týmom a s tým mužstvom. Čiže on sa dá sa povedať aj trošičku tak nepriamo posťažoval do médií, že jednoducho nemá kvalitných tých hráčov, to je typický Antonio Conte, hmm. ktorý to takto robí, ale Zas... Ale nikomu tam zase nepřivedli, jako on má pravdu, že On to není, že by si něco vymýšlel, jako. Jako přivedli mu tam hráčů, ale zase to je top kvalita, no. No právě, a teďka, on, podle mě, jako on to říká, on to ne, prostě on to, tohle vyjádření nevydá v říjnu ani v listopadu. On ti tohle vyjádření dá v lednu, když je přestupový období, <coughs> protože chce, aby mu někoho přivedli. Mm. To je jasný, jako on nechce bojovat o čtvrtý, pátý místo. Ale on jako tam potřebuje ty hráče a je to samozřejmě takový nepřímý tlak na vedení, no. Ale víš, jako bylo, že nemáme kreativitu, ale on byl ten hráč, to, on byl ten, vlastně, kdo si připravil Bisumu. Aha. A to nekritizujeme, věš, ale chápeš, on si vybral Charlissona. No. Je to tak, no. On, on to hrá vlastně so zálohou uh, Hojběrk, uh, Bisuma a Bentankur. Vieš? Aha. No jasně, no. Jo, jasně, takže ono to je souhlasil. také, že... Samozřejmě je to aj trošku Conteho on si vybíral těch hráčů, tak asi nikdo jiný by si nevybral na Wingbacka a podobně, nebo Bissumu, když už máš v týme Hojběga s Bentankurom. Uh -huh. Ale za druhé straně on má i pravdu, že to množství, hoci on si tam vyberá do toho systému, nie je není schopné uh, s Team City. Fakt nie no to určitě ne. Jako top 4 stále si myslím, že môžu uhrať, stále tam výborný Kane, uh -huh. ale prostě... Oni potřebují ještě posilnit. Toto nie je prostě talianská liga. Tottenham hmm. s týmto týmom v talianskej ligi je velká šance, že by bojovali o titul. To je hodně velká šance, jako to si myslím, že jako bych si na něklidně vsadil, že by to tam i vyhráli. Jako. Jo, ale jednoducho naprevili k to levelně a vidíme, že aj tak skvělý manažer jako je Conte jednoducho nedokáže robiť zázraky, čím teda dávám takovou paralelu. Samozřejmě, Graham Potter nie je ten level jako Antonio Conte, ale že. Pro Conteho je těžké někdy uplěct uh, do slova zhovna bič. No. Mm -hmm. A to už je manažer, který má fakt, kterého radíme možná do top trojky na světě. Jo, souhlasím, určitě, no. Když se nedá, tak se nedá, no. Mm. Kvalita, no. Kvalita, mm. chýba. Co tam Kto máme vidíme. jako poslední? Roberto Martinez, nový trener portugalské reprezentácie. Mm. Smíšený pocity? Je to trenér, který chce hrát fotbal, to je za mě pozitivní. Jenom vlastně nikde nebyl úspěšný. <laughs> ale je mén pozitivní. Takže. Já nevím, já tam chtěl prostě Mourinho, i když vím, že Mourinho není trenér, který by hrál nějak nádherný fotbal, ale věřím, že by s ním byly výsledky. A nejsem si jistý, jestli Roberto Martinez je trenér pro reprezentaci. Ale já, se, já budu nejšťastnější člověk na světě, když se budu mílit. Nejšťastnější. Teďka vyhrajou Euro, pak mistrovství seta a já budu nejšťastnější. Mm. Ale moc tomu jako nevěřím, no. Roberto Martinez jinak je trenér, který vyhrál se z 2012 2013 FA Cup. A z se stoupit, já vím, no. Toho jediná, jeho jediná trofej, jinak ten FA Cup vystřelal proti City vo finále. A já si myslím, že je to dost možná jediný trenér, který vyhrál FA Cup a v té stejné sezóně se stoupil. <laughs> jo. To je jako velká věc, ty vole. Pamětám si, za... gol taky rýšavý futbalista ho dával. Vůbec nevím. Ty vole, Watson to byl možná, nevím, či Watson, Watson to je to jméno, ale... Ale jenom ještě na obron toho Martinezo, on ten Vigen jako několik sezón držel nad vodou, že fakt jako jenom díky němu nesestoupili a, hrali a pak se stoupili. A hráli skvělý fotbal. Jo. Takže jako to zase shadow týmu za to, ale potom když šel do těch lepších týmů, tak prostě nikde neuspěl, no? Jakože no. fakt nikde, ale. Je to pravda, no. Takže já nevím, já jsem takovej... No moc radost toho nemám, takhle to řeknu, no. Jinak <laughs> on se vyjadil k Ronaldovi, že s ním máme nějaké rozhovory a že chce voči němu zachovat nějaký respekt, že 19 roku teda byl součástí toho týmu, Mm -hmm. Čiže uvidíme, ako se postaví k této kauze, nie kauze, Ty si myslíš, že mal by být súčasťou týmu, alebo ne? Lebo on oficiálně kariéru neukončil, Ronaldo reprezentace. Já vím, já vím. Jakože, za mě to je pořád, jako co se týče jeho hlavy. Já to říkám, fúr, jako v základu nemá na to, aby hrál v základu. Nebo nemá ne, že na to nemá fotbalově, za mnou to fotbalově furt má, ale už to, že teďka bude v tom Al Nasru tam, ně, tam někde uh, dolovat ropu, tak uh, to nebude úplně ideální z té fotbalové stránky a půjde prostě kvalitativně dolů, protože nebude trénovat a hrát s těma nejlepšíma. Jo Prostě už ho nebude bránit McWire na tréninku, že se nemá odkoučit. Mm. Takže já osobně bych chtěl, aby byl furt Ronaldo člen uh, jako repre, protože podle mě z pořád jako by bylo vysoce, vysoce um, účinný, důležitý a tak dále a, a, Portugalsko jako tam nebude mít nikoho jako lepšího, ale myslím si, že v základu už by měl hrát to Gonzalo Ramos, no. hmm. Ale to samozřejmě, víš co, ten Gonzalo Ramos, jemu se nemusí dařit do příští rok. A Portugalsko jako nemá jinýho jako fakt top útočníka. Takže on se klidně může stát, že Ronaldo prostě bude hrát. To neznamená, že má chodit jenom z lavičky. On může hrát některý zápasy, některý ne. Ale, ale myslím si, že na ty jako velký zápasy by měl chodit jako spíš z lavičky. No. Ale chtěl bych, aby zůstal u té repre. Podle mě je blbost, aby končil. Že furt jako jsou tam, není tam nejsou tam fotbalisti, kteří jsou lepší jak on. Nemáš prostě v Portugalsku tři útočníky, kteří jsou lepší jak Ronaldo. To asi ne. Myslím klasický devítky, aby mě někdo nechytal za slovu, že oh Rafael Leo, oh, hraje vlevo, ne v útoku. Žota. No. Taky hraje křídlo, že jo. Ale to vyhraje v útoku. Jako jo, může. Ale chápem no, len tam i tým přejistupem dual naster si to podle mě možno trošku Roncek posral no. Určitě, určitě, hodně no. Víš, keby ostal Santuš, tak možno by Ronaldo to v uvozovkách nebalo město. Mhm. Uh -huh. Tak to je také, že... No. A to je otázka po tom, co se s ním pohádal tam, že jo ale vieš, přišel nový manažer, nějaké iné myšlienky, nemá vzťah s tým Ronaldom, vlastne neťahal tu repre kariéru s Ronaldom. Vieš, Doslovka, mm. doslova, doslova, tak ne, nemyslíte, hej, úplně, že ale dá sa že aj Roncek začína od nuly pod Roberto Martínezom hej. A keď samozrejme to mm. pravda nie je, ale chápeš, je. No. no, jasně, no. Takže tam se to hodně veľa ešte môže, môže a uvidíme, ako a či vůbec bude Ronce, která v plánoch Roberta Martineza. Já ja tak ještě doplním uh, takovou jednu pološpekuláciu alebo myšlienku, s kterou přišel bývalý hráč uh, Porta, myslím, že se volá Alberto, může být, Luky, ty jsi Mourinho špecialista? Uh, jako Alberto? Carlos Alberto může být něco? Carlos, Carlos, Carlos Alberto jo, ale to myslím není Portugalec, ale Brazilec, pokud se nepletu. Ale on hrál v Portu za Mourinho Carlos Alberto. No Carlos Alberto byl i samozřejmě back brazilský, který už mezi námi nie je taky legendární právě, ale nějaký Alberto hrával pod Mourinho. Hele, uh, já ja, ja si ho Jo, v jednom roku tam byl 2004. Carlos Alberto Gomez de Jesus. 2004 mal 22 zápasů za Porto. A je to brazilský, mm, Brazilec nebo Portugalec? Brazilec. No, tak si ho pamatuju dobře, no. No a on byl vlastně v portě 2003-2004 a 2004-2005 a myslím, že on se vyjadril, uh, že vlastně by se mohl stát novým trenérem Brazílie právě Jose Mourinho. Brazílie? Mm, Brazílie. Ty píčo to by bylo hustý. Já bych ho v Portugalsku hrozně, ale, ale jo, let's go, Brazílie, Mourinho, bo brutální. Takže jako samozřejmě nevím, jaké jsou jeho zdroje alebo něco, ale, mm. ale přišel s takovou myšlenkou. myslím, že to byl on, sorry, jak teda jsem si poplětol jméno, ale prostě nějaký bývalý futbalista brazilský, kterého trénoval Mourinho, mm -hmm. myslím, že se volal Alberto, tak přišel s touto myšlienkou, respektive on tam hovoril, že je o nějakém zdroji, odkiaľ to má, Aha. že by to tak mohlo být. Uh, Dojavé, Premuri by to bolo brutálně mě... Já si osobně myslím, že Murina by to bylo ještě zaujímavější, ako trénovat Portugalsko. Jo, to je určitě, že Portugalsko v té kariéře někdy stejně bude trénovat. To je taká prestiž, prostě trénovat Brazíliu a Premurina by Brazi... to bylo hrozně lákavé. Jako Brazília je prostě největší repre na světě. To je takový Real Madrid mezi reprezentacemi. Jo, souhlasím, a když vieme, že vlastně to nevyhráli a nějaký úspěch od 2002 Dva. neurobili. To je jedno, ale Brazíle je prostě furt největší reprezentace. No. Jo, je prostě pojem, no. Jo. A představ si toho Muriňa tam, ty kokso kamarád, to bylo geniálne. To no, bylo hustý, ty vole. Ty vole. Jo, toho jsem velký fanoušek. Mourinho do brazovský repadovec, go. <laughs> Brazilčané by už nehrali, by tam netancovali. Uh, jak se pově, že nelobili by si tam ty, ty jakože by asi pěkný fotbal, ale kámo, oni by to vyhráli, oni by tam vyhráli. Jo, kámo, chci vidět Mourinho, jak vyhraje mistrovství světa. Prostě Brazília by betonovala, čtvrtfinále, <laughs> semifinále, finále, ale prostě ten Volotka by urvali. Ne, to je by bylo dokonalý. Hmm. Hmm, krásný. Mourinho, no. let's go. Yes. Hele, kluku, co tam máme za témata na Hero? Protože na YouTube jsme vyčerpali všechno, tak co nám tam zůstává na hírou? Na Hero Hero se pozneme na prvé rande Kina. <laughs> to je velmi dobrá téma. <laughs> Potřebujeme se na Pavard do Barcelony. Na tu Superligu bez týmu Premier League. Respektive aspoň v té první fáze. Hmm. Tam si myslím, že se my zakecáme dost dlho. To je vlastně... Okay. Joan Laporta a jeho nějaký rozhovor, jeho vyjadrenie, s ktorým prišiel pred dvomi, tromi dňami. Veľmi zaujímavá, vďačná téma. A potom tu máme vlastně ten Haga, ktorý vlastne sa vyjadroval o tých nákupoch z minulosti. Čiže tam, sa, tam si otvoríme transfer market a pozrieme sa na nákupy od nějakého roka a budeme vlastne hovoriť, či boli to alebo flop, typická rubrika. A potom tu máme aj vlastne ten objav tých majstrovstiev sveta, uh, e, který má teda do Neapola. 15 milionů má Anže na stole. Takže uvidíme. Ono by to nebylo od januára, ale až do té nové sezóny. Jo, sezónu by dohrál prostě ve Francii, no. Yes. yes. Tak jo, tak děkujeme všem, kdo jste poslouchali, my se teďka přesouváme na Hero, takže budeme rádi, že se taky připojíte velkou říkal témata, plus další bonusy, streamujeme ta manažera, a, a tak dále, a tak dále, furt se něco co děje, takže uh, děkujeme všem, přesouváme se herohero.co, lomeno fotbal netradičně a mějte krásný zbytek dne, tak zatím ahoj. Ahoj.